Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, máme tady aktéry, mám tady Vítka i mám tady VK, tak já vás, pánové, oba vítám. Už jsme velice netrpěliví, tak nestrácíme čas a pojďme do toho. Ahoj Petře, zdravím tě, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače, čtenáře Aronetu. Máme 3 akademické čtvrthodinky za sebou a já ještě počkám na VK, nám vysvětlí, co se dělo, protože tam byly nějaké technické problémy opravdu, tak nikdy před od 20, zhruba 15, 20 minut jsme to tady řešili až doteď. Protože tady byly velmi výrazné technické problémy, takže nebudeme to zdržovat. Ahoj všichni a VK taky, vítej. Ahoj Vítku, ahoj Petře, já vás všichni zdravím u vašich rozhlasových přijímačů nebo na čem nás chytáte na počítačích a mobilech. Technické problémy, problémy se s připojováním ke Skypeu jsme to řešili, takže už jsme tady konečně. Bude to asi horší a horší měsíc od měsíce, protože jak víte, mažou se různé sociální profily, nedoručují se e-maily, blokují se streamové přenosy, skypové přenosy a tak dále, takže počítejte s tím, že se takováhle opoždění můžou i opakovat, takže se pustíme do prvního tématu, omlouváme se, ale bohužel to není problém na naší straně. Takže pěkný večer přeju. Záhadná nemoc ve Spojených státech způsobuje dušnost, pardon, já jsem taky trošku vzdušnej, ale no, řeknu to ještě, a není to určitě COVID-19, já to vezmu ještě jednou. Záhadná nemoc ve Spojených státech způsobuje dušnost, mdloby, bolesti hlavy a ztráty vědomí v budovách a objektech škol, kde byla nainstalovaná 60 GHz bezdrátová pojítka WiJig pro budoucí indoor a outdoor propojení na 5G sítě. Americká FCC veřejně přiznala a publikovala dokument, který odhaluje fyzikální vlastnosti elektromagnetického vlnění na 60 GHz, které je pohlcováno molekulami kyslíku. Objev pochází z amerického vojenského výzkumu DARPA pod kódovým označením projekt Bizar, který hledal frekvenční zbraně hromadného ničení na zabíjení milionů lidí pomocí frekvence, která v lidských tělech povede k rozkmitání molekul kyslíku v lidské krvi a k indukci hypoxie. V dosahu frekvence se molekuly kyslíku v krvi lidí rozkmitají jako v mikrovlnce a nastává krevní hypoxie a člověk se začíná pomalu dusit. VK, jaký ohlas tohle vyvolalo u americké veřejnosti, pokud se to dostalo do nějakého širšího povědomí vůbec? No, ohlas je především na americké alternativě, kde se tohleto po 3 letech vlastně znovu jakoby otřásá nebo přetřásá jako velice aktuální téma. A to z toho důvodu, že postupně, jak jsme mluvili několikrát o takzvaném informačním poli, to znamená jakékoliv spiknutí, které je realizováno, získává s postupem času trhliny v informačním poli a pravda začíná vlastně vyplouvat na povrch, to znamená ty nesrovnalosti. A ukazuje se, že je opravdu velmi nepravděpodobné, že by lidé začali kolabovat na ulici jen tak, stojí na ulici, jdou na ulici, mají nějakou nákupní tašku, zjevně jdou do obchodu nebo z obchodu a najednou prostě sebou seknou na zem. To původní jakoby nějaké vysvětlování třeba zdravotníků v Číně bylo o tom, že prostě ten virus byl tak agresivní, že prostě najednou začal účinkovat někde takzvaně na cestě a doslova to s váma jako prásko. Ale tohle je velice nepravděpodobné. To z toho důvodu, že tyhle ty příznaky, kdy dojde ke ztrátě vědomí, nastávají u lidí, kteří trpí zápalem plic de facto v poslední fázi. To znamená, kdy už ztrácí vědomí a musí být připojeni na buď teda plicní ventilaci, a nebo dokonce na mimotělní krevní oběh. Což je automaticky vyloučeno v případě, že se oblečete, vezmete si nákupní tašku a jdete si nakoupit. To znamená, tohleto vysvětlení kulhalo na obě nohy. A bohužel i my jsme na to skočili, já jsem vlastně v podstatě, jsem si tady ty souvislosti neprověřil, protože to je samozřejmě logické.
To znamená, nemůžete jít normálně v pohodě někde, já nevím, někam si zařizovat věci, jako jsou různý nákupy, a najednou jste v takovém strašném stavu, že to s váma sekne na zem. To nedává smysl, to jako opravdu je třeba říct. Ale právě to dává smysl ve chvíli, kdy jste vystaveni účinkům vysokofrekvenčního nebo ultravysocefrekvenčního vlnění, které vlastně v souvislosti s tím velmi povedeným videem vlastně odhaluje, k čemu dojde, jestliže jste v dosahu takzvaného milimetrového vlnění. To znamená v řádech o něch vysokých desítek gigahertzů, okolo 50-60 gigahertzů. Co je zajímavé, americká organizace DARPA, což je agentura pro pokročilý výzkum zbraňových systémů americké armády, tak koncem 60. let pracovala na dvou paralelních projektech. Já jsem o tom druhém projektu nepsal, to nebylo se tak mě důležité, ale byly to dva projekty. Jeden se jmenoval projekt Pandora a druhý projekt Bizar. Oni byli vlastně souvislé dohromady. A jenom velice zkráceně, ten projekt Bizar zkoumal účinky vysokofrekvenčního vlnění na jmenovitě na určité vybrané molekuly, které se nacházejí v takzvaných uhlíkových stavebních nebo v organismech na uhlíkové bázi. To znamená člověk, že jo, všechny vlastně živé organismy na uhlíkové bázi. A oni vlastně zjistili při výzkumu, že vzniká velmi zvláštní a taková podivná věc, že na 60 GHz dochází k mohutnému a vlastně velmi těžko vysvětlitelnému útlumu vlastně frekvenčního spektra nebo signálu. A zjistili, že přesně vlastně v okolí 60 GHz dochází k mohutnému útlumu v kyslíkaté atmosféře vlivem vlastně kyslíkových molekul. Dochází k tomu, že právě při této frekvenci se molekuly kyslíku de facto díky přesně specificky délkově ohraničenému vlnění této vysoké frekvence dostávají do interakce s tímto elektromagnetickým vlněním a dochází k repozici molekul kyslíku ve vzduchu v taktu, v závislosti v podstatě na tomto vysokofrekvenčním energetickém vlnění. Tím dochází vlastně k přenastavování a k prudkému kmitání molekul kyslíku. A jakou to má, nebo jaké to má použití? No, jedno použití je v tom, že tyto vlny de facto se velmi silně díky interakci s molekulami kyslíku utlumují na velmi krátkou vzdálenost. To znamená, že když máte 60 GHz vlnění, tak 800 metrů od zdroje už nemáte skoro nic, protože ten útlum je obrovský. Díky vlastně tady té interakci s kyslíkovými molekulami. A oni zjistili, že de facto se to dá využít k tomu, že se můžou postavit vysílače na krátkou vzdálenost nebo krátkodosahové vysílače, které mezi sebou mohou komunikovat a přenášet vlastně informace, můžou poskytovat vlastně přenosové služby koncovým zařízením, a těchto vysílacích bodů může být v relativně blízké vzdálenosti více a můžou fungovat na stejné frekvenci, a to díky tomu, že se nebudou rušit, protože jejich útlum v kyslíkaté atmosféře je takový, že se vzájemně nebudou rušit, když budou stát od sebe třeba 1400 metrů. Jo, to znamená, nedosáhnou k sobě. I když používají stejnou frekvenci. U normálních frekvencí, které jsou nižší nebo vyšší, to možné není. Pouze specificky u tohoto frekvenčního pásma na té hranici 60 GHz. No a oni kromě tohoto zjistili v DARPě, že při této frekvenci dochází k odpoutání kyslíku z červených krvinek. To znamená, červené krvinky, to jistě víte, že v plicních sklípcích, vlastně když se nadechnete, tak kyslík se v plicních sklípcích přenáší do krevního řečiště pomocí červených krvinek.
Červené krvinky potom vám krví a cévami a tepnami a žilami roznášejí kyslík do vašich orgánů a hlavně především do mozku. No a zjistili, že při tady té frekvenci dochází k tomu, že ty molekuly kyslíku v krvi v těch červených krvinkách vlastně přerušují svoji vazbu. Krvinky nejsou schopny je nést a ty molekuly kyslíku vlastně opouštějí nosič, opouštějí červenou krvinku. To znamená, že krvinka, která doputuje do mozku, doputuje prázdná, bez navázané molekuly kyslíku. De facto je to stejné, jako kdybyste se začali dusit, nastává hypoxie. Tohle je objev americké agentury DARPA. Problém je v tom, že tahle ta vlastnost, technologická vlastnost, to znamená velmi značného útlumu v kyslíkaté atmosféře, je použita dnešními technologiemi, moderními technologiemi, které mají nahradit takzvané běžné klasické Wi-Fi domácí sítě, které fungují někde na té bázi 2,4 GHz a okolo. A případně potom tady na 5 GHz, tedy rozsah A, takzvaný Ačkový rozsah. Ale jde o to, že tohleto přenosové pásmo je velmi zahlcené, hlavně zejména v rezidenčních oblastech. Byla snaha to jakoby řešit nějakými dodatečnými systémy zlepšení přenosu pomocí tzv. Multikanálů. To už také nefunguje, protože to už vlastně zase ještě více zahlcené, takže oni hledají nová pásma. Jedno z těch pásem je 6 GHz, které jako by bylo uvolněné, jenže 6 GHz pásmo zase reaguje pro změnu s jódem. To znamená, dochází ke kmitání molekul jódu už na 6 GHz. A víte, že nové vlastně routery oné vlastně třídy Wi-Fi 6E de facto pracují na 6 GHz. Naštěstí teda mají poměrně malý wattový výkon, takže by to nemělo mít snad, že nějaký okamžitý projev ve vaší blízkosti, ale to nikdo vám nezaručí, protože ten elektrosmog, který bude vlastně se rozrůstat spolu s tím, jak více a více zařízení Wi-Fi 6E bude pořizováno do jednotlivých vlastně rezidenčních oblastí, jednotlivých domů, jednotlivých bytů a tak dále, tak vlastně dojde k tomu, že budete 24 hodin denně vystaveni tomuto 6 GHz vlnění a jaký vliv to bude mít na molekuly jodu ve vašem těle, to je prostě svatým otazníkem a neexistuje žádná vědecká dlouhodobá studie, která by řekla, že osoba, která je třeba 10 nebo 15 let vystavena permanentně 24 hodin denně tomuhle, řekněme, elektromagnetickému záření, tak že to nemá vůbec žádný vliv. Nicméně, 6 GHz je něco úplně jiného než těch 60 GHz. A ve chvíli, kdy tato frekvence vlastně reaguje přímo s molekulami kyslíku, tak je to velký problém. U těch silných vysílačů, to znamená, které mají wattové výkony nebo řádek desítek nebo dokonce stovek wattů, těch řekněme nějakých stožárových, i když samozřejmě ta technologie WiGig bude používaná nebo měla by být používaná jenom indoor, to znamená být jakousi nebo být jakýmsi mezistupněm mezi 5G sítěmi a vnitřními WiGig sítěmi, ale těch 60 GHz de facto při určité síle výkonu vysílače může způsobovat u lidí hypoxii. To znamená reakci s kyslíkem v krevním řečišti, no a to potom vede takovým stavům, které odpovídají stavům těžkých průběhů koronavirového onemocnění. Neschopnost dýchat, dušnost, závratě, bolesti hlavy. Všechny tyhle ty příznaky má koronavirus, ale stejně tak tyhle příznaky má hypoxie, dámy a pánové. Když si dáte příznaky hypoxie a příznaky COVID-19, s hrůzou zjistíte, že jsou úplně totožné. Jediné, co tam není stejné, je horečka. Horečka je pouze u těchto virových onemocnění, když získáte teplotu,
tak ta u hypoxie není jinak, ale všechno ostatní souhlasí. To znamená, že pokud někdo se má dušnost, začíná se dusit, strašně ho bolí hlava, strašně ho bolí kloupy, nemůže popadnout dech, kácí se na zem. A oni mu změří teplotu a zjistí, že teplota v podstatě nebyla nějak zvýšena, tak to znamená, že se stal obětí nějakého frekvenčního útoku. To znamená nějakou zbraní, která používá elektromagnetické vlnění na určité frekvenci okolo 60 GHz s určitým výkonem, který není bezpečný pro lidské zdraví. A pokud mluvíme o bezpečnosti tady těch 60 GHz milimetrových pásem, tak mluvíme o, řekněme, jednotkách miliwattu. Jo? To znamená jednotky miliwattu. Nemluvíme tady zrovna ani dokonce ani o wattových výkonech, dokonce ani ne o desítkách wattů. To jsou právě souvislosti, které a ani v podstatě jako laická veřejnost nějak neřeší, protože laická veřejnost řeší především to, aby bylo všechno bezdrátové, protože je to pohodlné, ale za jakou cenu je to vykoupeno, to si potom vlastně nikdo prakticky ani neuvědomuje. A všechny ty souvislosti, které vlastně vidíme, které přicházejí z jednotlivých vlastně zpráv alternativy a jednotlivých lidí, kteří se tady o to zajímají, tak vidíme, že ono, řekněme, pojetí nebo vnímání onoho informačního pole se postupně mění. Mění se u lidí, protože získávají více informací a najednou se ukazuje, že oficiální teorie nebo oficiální stanovisko nedává smysl. A co se děje ve chvíli, kdy oficiální teorie nedává smysl a lidé už té oficiální teorii nevěří? Co se začne odehrávat ve chvíli, kdy oficiální teorie padá? No, přichází a nastává restrikce. Mazání veškerých jiných názorů z internetu. Mazání YouTubeových profilů, mazání videí, nepohodlné video, výroky nějaké americké vědkyně, která vypovídá pravdu o očkování, o tom, z čeho je to vyrobeno, k tomu se ještě asi dostaneme. To znamená, to video okamžitě pryč. Smazáno z YouTube, smazáno z Vimeo, smazáno ze všech platform. Lidé to musí různě na alternativních serverech nahrávat a tak dále a tak dále. Ale prostě z těch velkých platform všechno mazáno. Všechna videa, která se týkají 5G sítí a vlivu na zdraví tohoto vysokofrekvenčního vlnění, všechno je mazáno. Facebookové profily, YouTubeové profily, všechno mazáno, mazat. Nesmíš nic takového publikovat. Až něco takového publikuješ, je konec. Máš zabanováno, v lepším případě na 30 dnů, v horším případě tě zabanujou prostě permanentně, nesmíš se tam už objevit. A proč oni to dělají? No, protože oni ztrácí kontrolu nad informačním prostorem, dámy a pánové. To je celé. Jejich největším nepřítelem je internet. A já znovu opakuji, oni budou dělat všechno proto, aby internet omezili. Budou dělat všechno proto, aby internet už nebyl tou samozřejmostí, jako je v dnešní době, nebo ještě do této doby, ale budou se snažit internet omezovat. To znamená, nejprve se budou snažit omezovat content. To je obsah. To už dělají dnes. To znamená, někomu pošlete nějaký odkaz na nějaký článek a on nedojde. Nějaký aktivista u provozovatele e-mailového serveru řekne, tohleto my nebudeme posílat, to nebudeme doručovat. Zahodí se to. To jistě víte, to jsou ty kauzy okolo Pakolových serverů, Centrum, Atlas Volný a další. To znamená, tohleto oni už dělají, ale to nestačí. Oni kromě toho, že mažou YouTubeové profily a Facebookové profily a články a videa, to nestačí. Oni ještě potřebují, aby v této situaci kontrolovali i to, co si člověk myslí. A to už není tak jednoduché. To znamená, k tomu se používají ona, původně se používala teda mainstreamová média, ale víte, že mainstreamovým médiím dnes už
lidé nevěří. A není to kvůli tomu, že by to byli alternativci. To ne, ne, ne. Pozor, pozor, pozor. Dnes je to trochu jinak. Nevěřím kvůli tomu, že těch zdrojů, kde můžou si získat informace, kde se navalí na ně informace, je tolik, že ta mainstreamová média to nedokážou regulovat. Nedokážou si privatizovat tu informaci a její výklad, její překlad, její předložení veřejnosti. To znamená, tenhle ten kontrolní mechanismus oni definitivně ztratili. To znamená, televize už nedokáže kontrolovat narrativ. Tištěná média nedokážou kontrolovat narrativ. Rozhlas nedokáže kontrolovat narrativ. Přišlo médium, které umožnilo sdílet informace bez dozoru. A bezdozorová informace je zbraní hromadného ničení proti architektům nového světového řádu. Proti domu Sion, proti sionistickému kaganátu. Proto oni budou usilovat o omezení přístupu k internetu. To je součást plánu. Akorát se o tom ještě nahlas nemluví, ale začne se v průběhu tohoto roku na podzim. Omezení práva obyvatelstva na přístup k internetu. Bude se argumentovat zneužíváním internetu k teroristickým účelům, k rozšiřování nepravd, které vedou k nějakým strašným věcem, jako třeba k otravám několika desítek nebo stovek lidí, kteří uvěří někde nějaké informaci, nalijou si do skleničky savo, vypijou savo a zemřou na akutní otravu. Samozřejmě, že to je nesmysl, že všechny tady ty metody s očišťováním se dělají trochu jinak a to prostě jsou třeba stopové prvky a tak dále. Někteří lidé jako mají na to celé studie, jak se to dělá, ale to ne, to se zneužije. To se zneužije k tomu, že lidem se prostě sugeruje, že někdo někde se otrávil a může za to internet a především volný přístup lidí k internetu. A znovu o tomhletom mluvili i všichni tady ti sluníčkáři, kteří jsou nabalení okolo Sorosovy Open Society Foundation. Oni o tom hovořili před 2 týdny. Že k internetu by neměli mít přístup všichni lidé, že internet by neměl být automatickým právem pro každého, ale měl by být na základě nějaké licence jako řidičský průkaz. Kdo může na internet a kdo nemůže. To je nová iniciativa George Sarasheho Open Society Foundation na takzvané, oni tomu říkají, Responsible Internet Usage. Zodpovědné používání internetu. To je jejich nová platforma. Je to jejich nová agenda, kterou začnou na závěr vlastně tady těch koronavirových krizí začnou prosazovat i v Evropě. Dámy a pánové, tohleto je pouze ohřívání té žáby v tom hrnci. Proto nošení roušek, rozhodování o tom, kdo pojede za hranice pomocí nějakého covidového pasu, pomocí nějakého PCR certifikátu, že kdo může, kdo nemůže. No ano, kdo může, kdo nemůže. A teď internet. Kdo může, kdo nemůže. Co bude, co se stane? To znamená, budete chtít mít internet, tak si, já nevím, přijdete jako operátor, vy řeknete, udělejte nám přípojku a oni řeknou, no, tak dobře, tak uděláme smlouvu, já nevím, ten občanský průkaz, nebo takhle, to podepíšeme, no a ještě se podíváme do toho registru, já nevím, a teď něčeho registru. To znamená, registr, jestli daná osoba může mít přístup k internetu bez omezení a nebo s nějakým omezením. To znamená, řekne třeba, bude server nebo bude nějaká informační databáze, kde oni budou říkat, vy třeba jste, já nevím, v minulé době někde prostě šířil nějaké dezinformace nebo tohleto a nějaký think tank, který to takzvaně bude zastřešovat, to znamená hlídači pravdy, různí ti elfové, budou
mít někde nějaké seznamy nějakých těch serverů, budou říkat, tak abyste chodili na tenhle server, na tenhle, na tenhle, na tenhle, na tenhle, vy navštěvujete i ty servery. A nám ten analytický algoritmus pana Vrábela ze Semantics, nebo jak se jmenuje, ten jeho algoritmus, tak nám odhalil, že vlastně vy tam chodíte třeba z 85% jenom na tady ty čtyři nějaké dezinformační servery. Takže my vám ten internet připojíme s nějakými omezy. To znamená, nepoužíváte ten internet takzvaně zodpovědně. Tohle to je přístup naprosto logický z jejich strany, tedy ze strany onoho kaganátu, protože oni zjišťují, že oni nemůžou už kontrolovat názorový disent, názorový disent, řekněme, oné široké populace. Už nedokážou. Ani svými miliardami, ani svými médii. Proč myslíte, že spustili v České republice CNN Prima News? To je takový zoufalý pokus v podstatě amerikanizace, liberální amerikanizace českého zpravodajského prostoru, protože to je liberální vysílačka CNN, která zastřešuje zájmy Deep State. To je neoliberální vysílačka. Snaha o, řekněme, onen mediální narrativ, neoliberální, řekněme ten americký, ten je úplně, úplně na hlavu, tak zkrátka můžeme si tady dělat nějaké prognózy, ale to nebude mít zkrátka už účinek ani na ty české konzumenty těch informací. Zkrátka tohleto už nefunguje. Oni to stále zkouší, ale už to nefunguje. Proto oni hledají jiné cesty, jakým způsobem budou omezovat přístup k internetu, ale zároveň, aby všechno bylo bezdrátové. Všechno kvůli sledování pohybu lidí. Proto se všude budou instalovat externě na externích vysílačích 5G věže, 5G sítě a interně v domácnostech to budou zajišťovat ty 60 GHz WiGig sítě, které budou v interpolaci a budou v interoperabilitě s těmito vnějšími 5G sítěmi. De facto si to můžete představit, že uvnitř, řekněme v domech, budou 60 GHz zářiče, které budou zajišťovat bezdrátové propojení vlastně všech zařízení na krátkou vzdálenost a venku budou celulární sítě páze 5G. Které budou ozařovat na nižších, zatím nižších gigahercových frekvencích, zpočátku někde na těch vyčleněných pásmech, které vlastně jsou jakoby ještě dneska používané pro 2G sítě, 3G sítě, ale to bude velice rychle zaplněno mimochodem. To znamená ty základní pásma 800 MHz a tak dále, které se jakoby potom vypnou pro uživatele 2G zařízení těch starých telefonů, to znamená hloupých telefonů, ty přestanou fungovat mimochodem. Jo? To znamená staré Nokia, které nejsou smart, nejsou chytré, tak ty se na 2G sítích se vypnou, přestanou fungovat. Budete muset jít na 4G sítě a 4G telefony, dneska už jsou jenom ty chytré. To znamená, že ty hloupé telefony, které nelze šmírovat, teda jde je šmírovat, ale pouze na bázi nosného signálu, nikoli na bázi třeba aplikací. Ty tam oni nejdou nainstalovat. Tak tohle to už nebudou pro vás použitelné, protože přestanou fungovat. Ve chvíli, kdy vypnou operátoři 2G sítě a využijí je pro 5G pásmo, tak prostě v tom okamžiku jste skončili se starými telefony, loupíme. No a to znamená, to bude velice rychle zaplněno, ta pásma, a bude povýšeno na vyšší 10 GHz, 12 GHz, 27 GHz pásma, která vlastně už jsou vyčleněna jak v Evropě, tak ve Spojených státech. A na nich se má vydržet, že vydrží tady ta frekvenční pásma zhruba 10 let, by měla vydržet, než se naplní. Potom se začnou zaplňovat pásma na 35 GHz, 40, 45, 50, 55. To by mělo vydržet dalších 30 až 35 let. To znamená, tohleto, tenhle ten přechod k těm bezdrátovým sítím, které budou zastřešovat a propojovat bezdrátově úplně všechno a všechny, je kvůli
globálnímu sledování úplně všech lidí. Úplně všech. Kompletně. A nikdo nedovolí, aby na veřejnost pronikaly jakékoliv studie, které by jenom náznakem lidem odhalovaly, jakým způsobem tyto vysokofrekvenční přenosy reagují s molekulami jednotlivých prvků nebo jednotlivých, řekněme, látek, jako je, já nevím, kyslík, jako je jod a tak dále. To znamená, nebude dovoleno. Proto všude, kde se taková videa objeví, různé otajněné zprávy DARPA a tak dále a lidé, kteří to rozebírají, všechna ta videa budou okamžitě mazána. Že to sdílíte, okamžitě vám to zruší, smažou vám to, že to není s komunitními pravidly, že to je v rozporu, já nevím, s dobrým počasím, nebo něco si vymyslí, napíšou vám to. Lidé zkrátka mají pořád ono tunelové vidění a pořád vlastně si neuvědomují, že jsou součástí genocidy, která vede k omezování naprosto veškerých občanských práv a svobod ze všech směrů, ze všech stran. A na konci bude zkrátka jenom naprostá totalita a 24-hodinové sledování lidí, kam chodíte, co si kupujete, kdy se vracíte, co říkáte od poslechy, co někomu píšete, snifování e-mailu a ve chvíli, kdy budou někde nějaké čipy, tak i to, co víte, to, v kolik, já nevím, hodin si otvíráte ledničku, protože ta chytrá lednička internetu věcí nebo zapojená do internetu věcí, to všechno sleduje, výjíždí grafy, propojená s mobilem, ten mobil to nahlásí do všech databází prostě a na základě toho vám potom chodí reklamy do telefonu, že vám přijde reklama, že právě jste vypil z ledničky své poslední mléko, nebo pivo, nebo flašku vodky, kupte si další na slevě 20%, hned vám to vyskočí na mobilu, protože ta lednička to nahlásí mobilu, mobil to pošle Google nebo Apple, ten to pošle výrobci, ten hned ví o vás, kolik toho kupujete, pošle vám cílenou nabídku. Takže někdo řekne, ano, je to služba, mě to vyhovuje, ale to znamená, že tyhle informace o vás bude mít například i váš lékař, který až budete mít problém, řekne, no víte, ale vy jste si právě včera v 11 hodin večer dal tu flašku té vodky, takže tohleto my vám teď jako nedáme prostě na pojišťovnu, si musíte prostě těch 6,5 tisíce za to vyšetření teď zaplatit sám, prostě z vlastní kapsy, my to všechno tady vidíme, že takhle jste to prostě dělal včera večer. A to je ještě taková ta lepší varianta. Horší varianta je, kdy díky tady tomu sledování se třeba dostanete do situace, že se stanete třeba nejpodezřelými z nějakého těžkého trestného činu, třeba nějaké loupeže nebo vraždy. A to jenom kvůli tomu, že zrovna v té době bude systém vědět o tom, že jste šli kolem, protože budete mít nějaký sledovací čip a ani nemusíte mít čip, může to být jenom telefon, který je sledovaný 24 hodin denně, který máte v kapse. Jdete okolo místa, kde zrovna třeba někde někoho zavraždili a nejenom, že se stáváte svědkem, ale automaticky podezřelý. Vůbec o tom nevíte. Jenom kvůli tomu, že znají strukturu a řekněme trasu vašeho pohybu. A jak budete zdůvodňovat, jestli jste něco udělal nebo neudělal, když jste šli úplně sami, neměli jste žádného svědka. To znamená, jenom hlupáci si myslí, když říkají, mně sledování nevadí, protože když nedělám nic protizákonného, tak nemusím nic tajit. No tohleto, když někdo řekne, tak vám jenom ukáže, že je naprostý debil s podprůměrnou inteligencí. Protože takováhle argumentace znamená, že ani na okamžik nechápete souvislosti současného globálního řízení. To znamená, že to sledování není pro vaše dobro, ale je kvůli tomu, aby bylo možné toto sledování použít v budoucnu pro nějaké zájmy někoho, který v konečném důsledku není v souladu
s vašimi vlastními zájmy. Oni nestřádají a nedávají dohromady a nekompilují tyto databáze kvůli tomu, abyste se měli lépe. Kvůli tomu, aby o vás věděli úplně všechno. A proto ty sítě budou muset mít neustále větší a větší a větší datovou propustnost. A toho lze dosáhnout pouze vyššími a vyššími multiplexy, tedy multiplex frekvencemi, to znamená, kdy do jednoho přenosového pásma, díky vlastně jeho rozsahu, jak máte nějaký takzvaný hyperband, tak do něho naskládáte informace do jednotlivých vrstev toho přenášeného frekvenčního spektra, takzvaný multiplex. A v téhleté věci, jenom Vítku, prosím tě pěkně, já tam slyším nějaký hlasy. Jo. Já jsem jenom tady řešil, ještě mě to tady na chvilku vypadlo, už je to dobrý. Už je to dobrý, pojď, pokračuj. Dobře, jenom chci říct, že v podstatě ty frekvenční spektra budou neustále povyšována, budou vlastně neustále zaplňována, a to z toho důvodu, že těch dat a těch přenosů bude stále více a více, a to lze vlastně zajistit jenom díky používáním vyšších a vyšších a vyšších frekvencí v gigahercových a desítkách gigahercových spektrech. Problém, který to potom přinese pro lidský organismus a pro lidi, to je věc, která začne být epidemiologická až ve chvíli, kdy opravdu určité části veřejnosti a lidí začne být špatně. A já vám garantuji, že se udělá všechno proto, aby se to svedlo na jiné důvody, jiné příčiny, aby ani na okamžik nikdo nemyslel, že to má nějakou souvislost s frekvenčními spektry a s radiovými vysílači ve vaší blízkosti. Proto už jsem taky četl návrh, nebo ne návrh, ale takové doporučení, že když je někomu špatně, tak má ve svém baráku vyhodit jističe. Vypnout, vyhodit jističe úplně. No a počkat zhruba tak 2 nebo 3 hodiny, jestli se to zlepší. A jsem četl už taky diskuze, že to pomohlo několika starším lidem, že najednou prostě je mi dobře. Zřejmě to způsobuje nějaké frekvenční zařízení v našem baráku, tam napsala paní do té diskuze. A potom jí tam radili, jako jak to má zjistit a koho prostě si má jako pozvat a tak dále a tak dále. No a ano, samozřejmě, že tohleto postupně lidi začnou zjišťovat, že v jejich dosahu je nějaký zdroj nějakého vysokofrekvenčního záření, které je potřeba zkrátka vypnout. Protože lidský organismus na tady ty frekvence není takzvaně postaven, to znamená, není s nimi kompatibilní a je asi naprosto jasné, že by se tím měli lékaři a odborníci a zdravotníci zabývat, měly by být nějaké studie, které by vlastně ukázaly, když je nějaká osoba vystavena nějakému frekvenčnímu záření, i které je tedy v rámci nějakých norem, tak jestli dlouhodobost toho vystavení i těm nízkým, řekněme, výkonům, vatovým výkonům, jestli i tak nemůže mít nějaké zdravotní následky po nějaké dlouhé době. No, je to podobné jako s radiací. Úplně stejné. I když samozřejmě elektromagnetické vlnění nelze s radiací srovnávat. Z fyzikálního hlediska to jistě ne, ale s těmi důsledky se to srovnat dá. Když máte bezpečné radiační záření, tak v daném místě vám to nic neudělá. To znamená, vy tam třeba jste, já nevím, 1 den nebo 2 dny a potom odejdete, je to v pohodě, vůbec vám to neuškodí. Ale kdybyste tam byli 10 let, tak na 100% dostanete leukémii, na 100% dostanete rakovinu. Protože se to, co, jak se říká, se to nakumuluje. Za tu dobu. To je ta expozice. A když budou ti lidé u těch v řádech 10 GHz vysílačů 24 hodin denně,
protože ten vysílač budou mít před barákem, při cestě autem do zaměstnání, v zaměstnání, v nákupním středisku, při cestě autem zpátky, zase doma, budou to mít 24 hodin denně, budou přitom spát. Tak co to udělá za 5, 7 nebo 10 let? Co to udělá třeba s tím mateřským plodem? Když se potom narodí to dítě, jaký to vliv bude mít? Žádná taková studie oficiálně neexistuje. Nikdo ji nechce provést. Všichni to odmítají, že to jako, že ne, nebudeme se tím vůbec takzvaně zabývat. Ale když DARPA pod Pentagonem, spadá pod americký Pentagon, když naprosto jasně v otajněném dokumentu uvede, že objevila, přišla na to, že na 60 GHz spektru dochází k brutální interakci frekvence a k útlumu kvůli tomu, že molekuly kyslíku pohlcují toto záření. Vlivem interakce, vlivem zahřívání a rotace, respektive kmitání tak těchto molekul. No tak to znamená, že tady máme nějaký jasný, průkazný důkaz, kterým by se měli lékaři zabývat. Minimálně by tedy někde, nebo někdo by měl vznést nějaký podnět, aby se udělala nějaká odborná lékařská dlouhodobá studie, jestli i ty takzvaně v uvozovkách bezpečné vatové výkony těch vysílačů na dlouhodobé bázi nejsou opravdu také škodlivé. A dovedete si jistě představit, jak to bude fungovat při realizaci tady těch sítí ve městech a v rezidenčních zónách. Jednotliví poskytovatelé vyšponují ty věže na maximální vysílací výkon, který bude povolen. Na ten absolutně nejvyšší, který bude zákonem povolen. To znamená to maximum. Tam to nebude tak, že my to dáme jenom na 20%, 30%, ne, dají to na ten maximální výkon, aby mohli mít co nejmenší náklady při budování těch sítí, aby ty věže byly od sebe co nejdále a mohly jich být co nejméně pro pokrytí, aby se ušetřili peníze. To znamená, když bude tady tím signálem pokrytá celá oblast, bude pokrytá celé území a vy tam budete bydlet 10-15 let, co to udělá s vaším organismem. Takže všechny tyhle ty informace, které potom se objevují, tak najednou zjistíte, že někde ve Spojených státech je nějaká škola, kde zkušebně experimentálně jim tehdy v létě 2017 nainstalovali 60 GHz vnitřní sítě WiGig a oni, když tam přišli v září do školy, tak najednou učitelé tam začali omdlévat, začali tam studenti lapat po dechu, nemohli se nadechnout a museli utíkat ze školy a když se vzdalují od té školy, tak najednou se to zlepšuje, až když jsou v nějakém odstupu od té školy, půl kilometru a podobně, tak najednou je to v pořádku. A obráceně. A když jdou ke škole, tak najednou cítí, že se jim začíná těžko dýchat, najednou začíná je bolet hlava a uvnitř de facto jsou na omdlení, lapají po dechu a hledají východy a jakým způsobem prostě okamžitě vypadnout ven. A postihuje to nejenom studenty, ale především personál. To znamená učitele, kteří tam začali v tom Arlingtonu v Texasu, to je to video, začali podávat hromadné výpovědi, že pokud nedojde k přestěhování školy jinam, takže už tam prostě nebudou učit. A přesunutí školy nedošlo, tam dali tam výpovědi učitele. To znamená, chápete, a nikde v těch reportážích samozřejmě ani slovo o těchto sítích. To znamená typické projevy vysokofrekvenčních přenosů. Někdy se tomu říká takzvaná vysokofrekvenční nemoc. A to znají elektrotechnici většinou, kteří mají nějaké zkušenosti třeba s telekomunikací, s radiotelekomunikací a někdy přišli do styku, nebo řekněme, byli třeba neopatrní a vstoupili, já nevím, do
zařízení vysokofrekvenčního, které sice je normálně chráněno nějakou tou faradiovou klecí, ale dostanou se do té blízkosti a najednou se jim začne dělat špatně. Špatně, máte tam dokonce výstražné tabule, že pokud se cítíte na zvracení, začne se vám točit hlava, okamžitě opustíte toto místo, které vlastně je zdraví, škodlivé kvůli vysokofrekvenčním signálu a vlnění, které vlastně v těch, řekněme, rozvodnách vlastně u těch vlastně vysílačů radiových se tam vlastně nachází. Tak to jsou typické příznaky. No a je to právě kvůli tomu, že tato vysoká frekvenční spektra působí jak na lidský mozek, tak ty gigahertzové přenosy samozřejmě i na molekuly jednotlivých látek. To je široké spektrum vlastně. Záleží na tom, o jakou frekvenci se jedná. No a v případě těch vysokých přenosů 60 GHz, tak vlastně dochází k reakci a k interakci i s kyslíkem. Což tedy je opravdu zásad, tedy objev DARPy, velmi zásadní, protože to je de facto nástroj a návod na vytvoření obrovské nebo řekněme zbraně hromadného ničení na frekvenční bázi, takzvaná radiofrekvenční zbraň, velice účinná. Samozřejmě za předpokladu vysokého výkonu takové zbraně, znamená wattového výkonu, ale tady nikdo nemluví o nějaké zbrani, o nějaké pušce nebo nějakém tělu radiofrekvenčním, ale mluvíme o koncových zařízeních, které mají být instalovány v domech, v bytech, v podnicích, v závodech v rámci 60 GHz vnitřních lokálních sítí, které budou zářit 24 hodin denně. Jakým způsobem budou reagovat s lidským organismem po takhle dlouhou dobu, i když to bude jakoby na bázi onoho bezpečného wattového výkonu nebo miliwattového výkonu, tak to si můžeme jenom vlastně de facto jenom domýšlet. Proto já bych tady to uzavřel, tady to téma s tím, že všechno vlastně, nebo tyto informace de facto jsou na onom internetu de facto cenzurovány, postupně to mizí, musí se to nahrávat na různé alternativní služby, alternativní servery, protože zkrátka ta velká mainstreamová média to budou všechno mazat, protože to není v souladu a odporuje to oficiální teorii o takzvané koronaviru. Takže já bych tady to uzavřel, pustíme se do dalšího tématu, Vítku, no a dávám ti slovo. Možná právě v souvislosti s tím, ono veškerý ten, v podstatě celý tento pořad bude pojednávat o COVID-19, o koronaviru a o záležitostech, o kterých se v médiích příliš často nemluví, respektive vůbec nemluví. A jedním z těchto témat je třeba výzkum, respektive rozhovor americké molekulární bioložky, VK, ty jsi to už částečně zmínil vlastně, která v rozhovoru odhalila komplot a spiknutí okolo hysterie COVID-19 a sociální sítě zareagovaly okamžitým banováním a mazáním jejího rozhovoru. Vakcinační lobby je založená na jednoduché premise povinné vakcinace všech na základě paniky a dosáhne se toho umělým navyšováním čísel o nemocněních a zemřelých. Americké soukromé kliniky berou totiž za každého zakaženého pacienta příplatek $13,000, ale pokud se mu přitíží a dostane se na ventilátor, klinika dostane od vlády a pojišťoven za pacienta skoro $40,000. Cílem nemocnice je teď generovat co nejvíce pacientů pozitivních na COVID-19 a dokonce se snažit o to, aby se jim přitížilo a mohli být připojení na ventilátory. Doktoři mají instrukce označovat zemřelé za oběti COVID-19, i když zemřeli na něco úplně jiného. To jsme vlastně řešili i minulý týden ohledně Itálie. Vittorio Gasby, poslanec Itálie, který odhalil něco podobného a obvinil italskou vládu vlastně z komplotů proti lidu a proti v podstatě v rámci těch nemocnic, které také, aby dosáhli na krizový fond, tak označují pacienty, kteří v podstatě jsou do nemocnice přijati s úplně jiným onemocněním nebo umírají na úplně jiné onemocnění, tak v podstatě je připojí na ventilátory a označují je jako oběti COVID-19 nebo dovezené případy do nemocnice taky COVID-19 právě, aby dosáhli na peníze z krizového fondu o 20% více tedy než standardně, pokud je pacient přijatý do nemocnice. Tak v podstatě ty informace tady vidíme, jak se jako přes kopírák kopírují úplně všude do všech zemích. Je to ve Spojených státech, v amerických Spojených
Spojených státech, je to v Itálii, v podstatě i v rámci těch, řekněme, kontaminovaných sad, testovacích sad, které tu máme, všechno se dostává na povrch. Ano, je to přesně v souladu s tím, co jsem vlastně říkal, o vlastně tom protrháváním nebo těch trhlinách v tom informačním poli. To znamená, postupně ty pravdivé informace se dostávají na povrch a najednou se vlastně zobrazuje a vyplouvá na povrch ten skutečný obraz stavu věcí. A pokud by vlastně ten obraz nebyl nějak blokován, tak de facto by se odhalilo, že celý ten proces, který je okolo koronaviru, tak je de facto zorchestrovaný. To znamená, to nebude nikdy připuštěno, aby toto jakoby proniklo na veřejnost. To znamená, oni budou neustále prosazovat tu oficiální tezi, oficiální linii. To znamená, že je to součást, řekněme, nákazy, která vznikla z nějakého zvířete, je to přirozený původ, je to velice agresivní, lidé umírají a musíme se proti tomu chránit. To znamená, to je ten oficiální narrativ Světové zdravotnické organizace. Ale lidé, kteří se o to trošku zajímají, tak jim je automaticky jasné, že ono to zkrátka nedává smysl. No a my bychom se automaticky mohli jakoby přenést od Judy Majkovic, tedy od oné lékařky, nebo této lékařky, která vlastně pracovala v minulosti pro americké laboratoře a mimochodem vlastně pracovala i v rámci oné laboratoře Fort Detrick v Marylandu, kde vlastně spolupracovala na výzkumu eboly, aby ebola dokázala pronikat do lidských buněk. O tom tam hovoří právě v tom videu, v tom článku, to znamená Fort Detrick zkoušel, jakým způsobem využít ebolu pro vnikání do lidských buněk. Do té doby, do počátku 90. let, ebola de facto byla nastavená způsobem, že dokud se vlastně to neumělo, tak ta ebola nebyla tak vlastně zákeřená, smrtelná, než byla a teď otázka vylepšená, přeprogramovaná. To znamená, natvrdo tam odhaluje tady ty informace. No a z tohoto důvodu ona byla smazana. Profesionálně. Profesionálně ji zdiskreditovali, jakoby zdiskreditovanou vědkyni, je zdiskreditovaná úplně všude, na Wikipedii samozřejmě, to je nosatá databáze, úplně je de facto zatlačená do kouta a nikdo ji jakoby v podstatě by neměl brát vážně, protože úplně ji zlikvidovali. A tak kvůli tomu, že ona si dovolila odhalit, že americké vakcíny, a došlo tomu úplně náhodou, ona publikovala v roce 2009 dokument, který vlastně ukazoval, že takzvaný únavový syndrom ve Spojených státech je způsobený vlastně XMRV virem, nebo XMRV virem, který pochází vlastně z hlodavců. A je to virus, který samozřejmě je rakovinotvorný. No jo, jenže problém je v tom, že ona tu studii formulovala způsobem, že tam odhalila, že tenhle ten nosný virus se používá jako takzvaný carrier, nosič pro aktivní látky v amerických vakcínách na očkování proti chřipce. Jako nosič. Jako agresivní nosič. Tady si musíme jenom velice rychle připomenout, jakým způsobem fungují vakcíny. Vakcína funguje tak, že se vezme aktivní virus, který se zeslabí. Zeslabení spočívá v tom, že se zneschopní jeho množení, ale je zachována jeho schránka, která vlastně se má použít k tomu, aby imunitní systém člověka podle té schránky vytvořil otisk a naučil se ten virus podle toho otisku napadat a vlastně likvidovat, to znamená naučit se tu imunitu. Ale je tam u těch oslabených virů je to množení vypnuto na genetické bázi, tedy na té programovací vrstvě. No jo, jenže to má problém.
Když byste tady ten oslabený virus vlastně vstříkli do těla v nějakém roztoku, tak se nestane vůbec nic. A proč? No, protože ten virus je oslabený, nedokáže se množit a nedokáže napadat buňky. A protože je nenapadá, tak nedojde k aktivaci imunitního systému a ten není schopný se naučit napadat daný virus. To znamená, vakcíny se vyrábí způsobem, že tenhle ten oslabený virus se připojí jakoby na stíhačku, jako bomba na stíhačku, a ta stíhačka je nosič. A to je většinou nějaký agresivní virus, který je velice agresivní a který napadá buňky, a ve spojení vlastně s tímhletím oslabeným virem, na který si má organismus vytvořit imunitu, tak se použije jako nosič. Je to trochu komplikované v tom, že to funguje tak, že když dojde ke spojení v podstatě tohoto nosiče s tím oslabeným virem na nějakou lidskou buňku, tak při odpojení toho oslabeného viru dojde ke zničení nosiče. To je tak, to je záměr. To znamená, odpojením oslabeného viru se vlastně zničí i nosič, aby vlastně se nosič nestal jakoby virulentním nosičem další nákazy. Jo? A tohleto de facto by mohlo fungovat na teoretické rovině. No, bohužel u těch vakcín se občas stává, a záleží samozřejmě na tom nosiči, že někdy ten nosič se nezničí. To znamená, vy sice se takzvaně naučíte, vaše tělo se naučí získat odolnost na nějakou nemoc, to znamená, jste očkovaný, ale ten původní nosič, když vlastně měl přenést oslabenou informaci do buňky, se nezničil. A namísto toho začal vlastně se množit a fungovat ve vašem vlastním těle. Nejstrašnější vlastně případy jsou ve chvíli, kdy někteří lidé jdou třeba se svým malým dítětem, nechají ho očkovat na nějakou běžnou nebo běžně očkovatelnou nemoc a během 12 hodin to dítě skolabuje, zhroutí se, je odvezeno na jednotku intenzivní péče a bojují o jeho život. No, to je právě ta situace, kdy nedošlo vlastně k likvidaci toho nosiče, to znamená toho nosného elementu. Oni mu potom udělají testy za týden a zjistí, že on má leukémii. Agresivní formu leukémie. Je to kvůli tomu, že vlastně ta vakcína používá nosič z hlodavců, ten XMRV, který vlastně vyvolává rakovinu, leukémii. Takhle fungují vakcíny. Jste možná ani nevěděli. Proto tyhle ty informace, jako je to loterie samozřejmě, pro 95% lidí ta vakcína je bezpečná, protože dojde vlastně k destrukci toho nosiče, toho kariéru při vstupu, když vlastně vstupuje do té buňky a předává tam ten oslabený původní virus, na který si má imunitní organismus vytvořit imunitu. Ale je tam ta část těch lidí, která prostě pro štěstí nemá. No a to je loterie, to se nedá geneticky odvodit, nedá se to předpovědět, nevíte, jestli budete mezi těmi v uvozovkách výherci téhle loterie. No a právě u toho viru, nebo u těch vakcín v té Americe, nebo proč ten virus XMRV je takovej strašák, je kvůli tomu, že ten virus de facto, který vlastně je používán v těch vakcínách, tak nemá jenom nějaké zlomky procent, řekněme, vedlejších účinků, ale právě Judy Mikovits vlastně uveřejnila několikrát a mluvila o tom, že ten virus XMRV de facto stojí za epidemií civilizačních chorob ve Spojených státech, stojí za obrovským nárůstem diabetu ve Spojených státech, nárůstu Alzheimera, nárůstu
autismu, Aspergerova onemocnění nebo Aspergerova autismu, to znamená civilizační chorob, a dává to do přesného souladu a souvislosti, kdy tohleto začalo vzrůstat ve Spojených státech, když začalo ve Spojených státech očkování proti chřipce v 50. letech. Přesně, na rok přesně, raketový nárůst těchto civilizačních chorob ve Spojených státech. Doslova jako když vystřelí v souladu s očkováním a s očkováním na chřipku samozřejmě. To znamená, ten virus XMRV je považován, nebo minimálně tedy lékaři, někteří lékaři, kteří se nepojí, jako je Judy Majkovic, tak vlastně označují tady ten virus z hlodavců, který se používá v amerických vakcínách pro očkování na chřipku, je hlavním důvodem civilizačních nemocí nebo těch nejrozšířenějších ve Spojených státech. No a to je samozřejmě informace, která musí být zamlčována, která musí být zatajována, nikdo se o tom nesmí dozvědět, nikdo to nesmí vědět, jakmile to někdo vynese, je zničen, je zlikvidován, profesně úplně odstaven, pošlou na ní komando. Soudce jí řekne, že 5 let nesmí s nikým mluvit, nesmí o ničem informovat, protože ta informace by vyvolala nejenom obrovskou paniku ve Spojených státech, ale miliony a miliony a miliony civilních žalob za desítky a desítky a desítky let ve Spojených státech zpětně proti farmaceutickým společnostem za to, že tajili pravdu o vakcínách, o viru XMRV z hlodavců, to znamená, který způsobuje všechny ty Alzheimery, který ty diabety, ty neuvěřitelné alergie, kterými trpí malé děti jako nikde jinde na světě. Odkud se to bere? To znamená, jako by to nikdo nevěděl, ale je to lékaři, to samozřejmě vědí. Je to z očkování dětí a z očkování především jejich rodičů na chřipku ve Spojených státech. Nikde na světě, v žádné jiné zemi se neočkuje na obyčejnou chřipku tak pravidelně a tak mohutně jako ve Spojených státech. Očkování na chřipku ve Spojených státech, mimochodem pro vaši informaci, se provádí v nákupních centrech. Přímo v nákupních centrech vedle cukráren. Většinou vedle cukráren, kam chodí děti. Cukrárny vedle lahůdek a tak dále. Většinou jsou to takový ty farmaceutické boxy, kdy máte farmakologii, jdete si tam, já nevím, nakoupit cukroví vedle farmacie a tam hned prostě je místo na očkování, to znamená, vy tam jenom přijdete, oni vám dají to očkování, vy to zaplatíte a je to spotřební styl očkování, to znamená, jak tam mají vždycky ty nápisy při vchodu Gut Milk a pod tím Gut Vaccine, vždycky na podzim. Gutmil, Gutvaxi, máte mléko, máte vakcínu, takhle. To je samozřejmě, to sem do Evropy to ještě vůbec nedošlo, to doufám, že to nikdy nedojde, ale ano, tam je ve Spojených státech očkování proti chřipce součástí vlastně komerčního, nebo řekněme komerčního života, úplně jako obyčej, jako kdybyste si šli koupit rohlíky, tak jdete se prostě očkovat na chřipku, do nákupního centra, do Walmartu, do Targetu a podobně. Takže ano, pro někoho z Evropy to vypadá úplně šíleně, ale potom se nemůžete divit, že zkrátka ty alergie ve Spojených státech jsou neuvěřitelné, kolik dětí tam má alergie. Nemůžete se divit, kolik je tam autistů, kolik lidí s Aspergerem, kolik lidí tam má Alzheimera, hlavně kolik lidí tam má diabetes. Všechno způsobené s očkování proti chřipce těmito americkými vakcínami. A protože americké vakcíny se dováží se do Evropy, nejrůznější vakcíny, nejenom na ty chřipky, ale i na další věci, tak už doufám, asi víte, čemu se máte vyhnout. To znamená, já jsem o tom hovořil už před nějakým časem. Vakcína je pouze tak bezpečná, pokud víte, kdo ji vyrobil. A pokud ji vyrobily některé sionistické farmaceutické firmy, jako je GlaxoSmithKline, nebo je Merck, nebo je Pfizer, nebo jsou jiné nadnárodní Big Pharma,
od takových vakcín. Utíkejte pryč. Chraň vás ruka páně tohleto někdy do sebe se nechat píchnout nebo do svého dítěte. Vždycky upřednostňujte vakcíny z Ruské federace, z Ruska, vakcíny, které jsou vyrobené prokazatelně. Samozřejmě, prosím vás, ta prokazatelnost, úplně ideální by byly samozřejmě vakcíny z Severní Koreje, vakcíny z Iránu a také z Kuby, kubánské vakcíny. A proč? Z jakého důvodu? No, protože tady ty země, to jsou jediné země na světě, kde nejsou nosaté systémy řízení. Zatím. To znamená, tyto vlády těchto zemí chtějí posílit organismus svých obyvatel, aby byly odolnější, méně nemocní. To znamená, vakcíny vyrobené pod kontrolou těchto států jsou ty vakcíny, které skutečně pomáhají. To znamená, ty bezpečné, které nepoužívají vlastně různé virulentní a řekněme virové nosiče z různých hlodavců a tak dále, ale používají onu starou cestu tady těch vakcín, ta stará cesta očkování, která nepochází ze Spojených států, tak to je ta stará, někdo ji říká socialistická cesta očkování, a ta fungovala v tom, bylo trošku jako zvláštní, ale ta fungovala v tom, že ty socialistické vakcíny byly nastavené, vlastně neměly žádné ony klasické kariéry, neměly nosiče, ale bylo to uděláno takovým způsobem, že ta vakcína byla rozdělená půl na půl a část vlastně těch, řekněme, vzorkových virů byla zeslabená a část byla aktivní. Ale nebyl jich dostatečný počet těch virů, aby se dokázali pomnožit dříve, než ta druhá polovina deaktivovaných virů vytvoří imunitní odezvu organismu. To je takzvaná bezpečná cesta očkování. Jenom to vysvětlím velice rychle. Funguje to tak, že dostanete do těla zhruba polovinu aktivních virů, to znamená těch ostrých, skutečných, a druhou polovinu virů, které jsou úmyslně zeslabené, nedokážou se množit. A tyhle ty viry se dostanou do vašeho organismu a při aktivaci imunitní odezvy, to znamená těmi aktivními viry, začnou makrofágy napadat a vlastně, řekněme, ten imunitní organismus začne napadat i ty neaktivní, řekněme, vzorky tady těch virů. A to takovým způsobem vlastně, že se naučí na těch zeslabených získávat imunitu. To znamená, jakoby zaběhu. V té době ještě neumí napadat ty aktivní, agresivní vzorky virů, ale díky tomu, že se tam dostanou ty aktivní vzorky, tak se naučí i na ty oslabené. No, problém je v tom, že tyhle ty vakcinace, i když samozřejmě jsou naprosto bezpečné v tomhletom směru, tak ta nevýhoda v tom je především v tom, že u velké části lidí způsobují mírný průběh nemoci. To znamená, není to to bezpříznakové očkování. Je to v podstatě jste jakoby mírně nakaženi s mírným příznakem, který nedokáže to skoro ani poznat, ale ten příznak tam je. No, to jsou ty staré socialistické vakcíny. Výhoda jejich byla právě v tom, že byly bezpečné. No, ve chvíli ovšem, kdy si berete americké vakcíny, které používají kariéry z prasat, z opic, z orangutánů, z pavianů, z hlodavců, a ty nosiče jsou známé tím, že způsobují rakovinu, tak jistě víte, co s čím máte dočinění. Nebo dočinění. To je, myslím, asi jako to zásadní. Proto jako vždycky musíte vědět, kdo je výrobcem té vakcíny. Pokud někdo má takovou zemi, jako je Severní Korea, jako je Kuba, jako je Irán, tyhle ty země, tak víte naprosto jasně, že tam se snaží, aby ti lidé byli co nejsilnější, aby byli zdraví, protože
tyto režimy nemají důvod provádět řízenou genocidu do svého vlastního obyvatelstva. To je snad každému jasné. Ale tuhle jistotu už nemáte u sionistického kakanátu, který kontroluje všechny západní farma společnosti. Potom se nemůžete divit, že se kojským rodinám rodí poškozené děti, děti s Aspergerem, děti postižené, že se nepohlavně neukotvené, řekněme pohlavně neukotvené děti se rodí problémy s pohlavní identitou, že dochází k nárůstům civilizačních chorob, jako je diabetes, Alzheimer, nekonečné a nekonečné alergie. A tohleto, tyhle ty problémy, jenom příklad, vy pamatujete nějaké velké záplavy, třeba alergií před rokem 89, řekněme, mezi svými známými, mezi, já nevím, ve školách děti. Nikdo neměl problémy s alergií. Byly to výjimky, výjimky ve společnosti, že někdo byl ve třídě, třeba bylo 30 dětí a jedno dítě bylo alergické na něco. A to bylo všechno. Dneska všichni něco berou. Všichni jsou na něco alergický, na pil, na tohleto, na támhleto, na látky, lepek, když jdete, něco sníte, abyste neměli, neměli prostě nějaké problémy a aby vás nepotkalo nějaký anafylaktický šok a tohleto, prostě co můžete sníst a nemůžete. Tohleto dříve samozřejmě nebylo, nebylo to, nebo to, proč to vzniklo, z jakého důvodu to, řekněme, se objevilo po roce 90, tak je naprosto jasné, protože se používají západní vakcíny, západní očkování, no a postupně s tím a spolu s tím samozřejmě i západní potraviny. Ečka a tak dále a tak dále. Znamená tohleto všechno, působí na oslabování imunity a na změny zdraví a organizmu. To znamená, v dnešní době, pokud dáváte dítě vlastně očkovat a potřebujete, já nevím, třeba proti obrně, tak znovu jako vybírat si, odkud vlastně pochází ta očkovací látka, s největší pravděpodobností to bude po starých těch zmíněných nebo před chvíli zmíněných společností a tam je to de facto sázka do loterie. Jaký průběh takové očkování u toho dítěte bude mít. Tam prostě čistě na vaší zodpovědnosti, rodičovské zodpovědnosti. Problém je v tom, že nikdy nevíte, jakým způsobem budou vedeny odvetné kroky, to znamená, že ten, kdo se dobrovolně nenechá očkovat, tak bude takzvaně onemocněn. A to je plně jedno, co oni potom takzvaně udělají, to znamená, že onemocní, to znamená, někde se najednou objeví zkrátka nějaká nemoc, která postihne zrovna to vaše dítě, které není očkované. Zrovna se řekne, všichni okolo byli očkovaní a to vaše dítě, které nebylo očkované, dostalo tu nemoc. A vy budete říkat, jak je to možné. Budou se potom všichni divit. Takže já bych to takhle ukončil. Máme 21.02, nastili jsme jenom dvě témata, ale ono v podstatě je to všechno vlastně o tom koronaviru nebo v rámci toho koronaviru. Mluvíme vlastně o tady těch 5G sítích a o vlivu na zdraví, abych tak řekl. A určitě i posluchači potom po přestávce, když budou volat, tak určitě budou klást nějaké další dotazy, nějaká doplnění. Takže se potom k tomu vyjádříme, no a teď bychom si dali asi přestávku. Co říkáš? Přesně tak, dáme se je přestávku, posluchači jistě budou zvídaví a budou pokládat inspirativní, zvídavé dotazy, takže se těšíme v rámci těchto témat, která jsme probírali v tomto čase něco přes hodinu. Takže my si dáme písničku, posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek spolu s Petrem Václavem ze studia Midgard. Naším hostem je šéf-redaktor alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz, pan VK, my si zahrajeme dvě písničky, no a potom už nastane čas pro pokládání vašich dotazů, takže si připravte vaše mobilní telefony, na stránkách Svobodného vysílače máte na zobrazené telefonní číslo na studio Midgard, takže na to můžete právě volat a Petr vám jistě telefonní číslo ještě po písničkách zopakuje. Hezký večer.
Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. No, tak jsme si zahráli. Vítku, jak pak jste na tom? Už jste na chystaní? Bylo to tak akorát 8 minut na osvěžení? Byl taky dobrý mix, který vydal za dvě písničky, je to super. A my jsme tedy osvěžení a já jsem tady přichystaný aspoň. Nevím, jak VK, jestli jsi tady taky. Jsem se. Super, paráda. Výborně, tak já se přiznám, že zatím nikdo nevolá. Nevím, jestli jste tak šokovali posluchače. Nebo jestli bylo oznámeno číslo volací, jestli bylo. No nebylo, ale oni to už znají. Ale já ho připomenu, to je dobrá připomínka. Takže do studia telefon teď pro vaše dotazy 774-139-044. Můžete tady volat, protože telefon linka už byla spuštěna, takže my čekáme, až nám zavoláte. No a pánové, jestli máte nějakou poznámečku, kterou byste zatím ještě prohřáli naše posluchače, tak asi můžem. Možná bychom tu mezeru vyplnili i dalším tématem, které možná mělo zaznít i v těch předchozích hodinách, pokud se tady nikdo nedovolá, protože ta situace ohledně pandemické krize je samozřejmě celosvětová, dotýká se i Číny, protože Čína vyslyšela výzvu Billa Gatese a nařídila plošné a povinné otestování 11 milionů obyvatel Wuhanu, včetně kojenců dokonce, a to kvůli pouhým 6 novým případům s pozitivním testem na COVID-19 během tohoto víkendu nebo minulého víkendu. A dosud přitom není vyšetřena kontaminace čínských testovacích sad, kterou odhalil na tiskové konferenci prezident Tanzánie. O tom jsme vlastně mluvili minulý pátek ohledně té celé kauzy, kdy koronavirus byl objevený dokonce u kos a u papáji a tak dále. Mimochodem Peking taky oznámil, že celé město dokáže otestovat za pouhých 10 dní, což vědci ale spochybňují odborníci, protože testování celého města je prý neproveditelné. Podle pozorovatelů jde o pilotní test proveditelnosti zkoušku na nečisto, která bude posléze použitá ve Spojených státech i Evropské unii. Je to generální zkouška na plošné očkování a nucené čipování obyvatelstva. O tom jsme vlastně mluvili na konci té druhé hodiny, vlastně v posledním tom vstupu od zhruba 8:30 do 9 hodin. Dovolal se nám nikdo, ještě nedovolal? Ano, ano, už máme připraveného posluchače, tak já hlavu mu do vysílání. Tak jste ve vysílání, můžete položit otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Karel z Německa a já bych zeptal na jednu věc, jednu jedinou. Neslyšel, tuším na internet, informace o tom, že Sergej Lavrov se tvrdě odstel vlastně do České republiky, že budeme muset vrátit zpátky toho Koněva, tak jenom kde to pan VK okomentoval. Děkuji, zatím budu poslouchat. Ano, já jsem taky zaznamenal zprávu, že vraťte ho na místo, přesně tak. Ale čím on to podmiňuje, VK, že tak najednou startoval? No, to podmiňuje smlouvou, mezinárodní smlouvu, podepsanou z roku 1993, smlouva o, řekněme, ochraně válečných hrobů, pomníků a tak dále, tak dále. Spolupráce vlastně mezi Českou republikou a Ruskou federací. To je smlouva. Ta smlouva, tam jde o jeden zásadní problém. Já jsem o tom hovořil několikrát, protože problém je v tom, že vláda, která je vlastně v České republice u moci, a já jsem mluvil minulý týden o Emilu Háchovi, který byl ve velmi těžké pozici, protektorát, musel se klonit před Hitlerem. A to nebylo klonění, to bylo kvůli tomu, že byl úplně psychicky zničený, zhroucený a stejně si zachoval důstojnost. Tohle to nelze říct o českých politicích. Nelze. A proč o tom mluvím? Je to kvůli tomu, že Sergej Lavrov, kromě toho, že je ministrem zahraničí Ruské federace, tak kromě toho není debil. A proč to říkám? Rusové samozřejmě vědí, že socha maršála Koněva byla v majetku státu, českého státu.
To znamená, spadala pod mezinárodní smlouvu z roku 1993 o ochraně symbolů, pomníků a tak dále sovětských maršálů stažených vlastně k druhé světové válce. To znamená, zodpovídala za ně česká vláda. Česká vláda udělala tu věc, že když se začalo o pomníku hovořit, tak ze svého majetku ten pomník vyňalo, vyjmulo a převedlo ho na Prahu 6 a následně i hned poté Ondřej Kolář, momentálně schovaný někde pod postelí, tak nařídil jeho odstranění. Byla to tudíž, samozřejmě ruská rozvědka to ví. Má všechno za tepla, oni všechno ví za tepla, jak to probíhalo tehdy ještě s Petříčkem a to rozhodování o tom, že my vlastně převedeme tu sochu, aby to nebyl průser, aby to nebyl průser, průser, aby to nebyl, to znamená přece, aby to nebyl průser, aby Rusové se nenaštvali a tak dále. Ale oni to udělali kvůli tomu, že vlastně nechtěli s tím nic společného. Oni se bojí Rusů. Vláda, česká vláda se bojí Rusů strašně moc. Oni vědí, jakým způsobem, kdyby ruský medvěd zadupal, tak se všichni poserou způsobem, že by to ani uklízečka za týden neuklidila. Ale a proč, z jakého důvodu? No samozřejmě oni se, moc ruská je obrovská, teď nemluvím jenom o nějaké moci, která je ve smyslu, já nevím, nějaké energetické závislosti, to nemá nic společného s plynem ani s ropou, to nemá nic společného. Jsou jiné procesy řízení, které nejsou jakoby veřejné. Jiné procesy řízení. Rusové vědí, v čem Česká republika jede. V jakých svinstvech. Mluvíme o svinstvech Afghánistánu a Iráku a drogy z Afghánistánu, spolupráce s americkou CIA a tak dále, a tak dále. Rusové ví. To mám na mysli. Sergej Lavrov ví, jaké kostlivce má česká vláda ve skříni. Jaká svinstva. A to půjde ven. Lavrov řekl, to půjde ven. Na diskreditaci České republiky. Aby se ukázalo, co, jaká svinstva se dělají v zákulisí. S americkými bratry samozřejmě. V zahraničí a tak dále, v různých operacích. To znamená, není to o ropě. Není to o plynu. Jsou to tyhle informace. A proto Sergej Lavrov dnes řekl, on to řekl velice jadrně, pozor. On řekl, ten pomník půjde zpátky poslal vzkaz Petříčkovi. Ten se úplně z toho zesypal. Musela hned přiběhnout uklízečku. To vám říkal. Jinak to půjde ven. No, uvidíte. To je právě ten, to je to, na co oni zkrátka nemají, protože podívejte se. Emil Hácha, když děláte politiku, tak můžete být poražen. Můžete nepřítelem být poražený, ale můžete jako poražený si udržet rovnou páteř, charakter. Můžete. A to je ten rozdíl mezi tehdejší protektorátní vládou a tím, co dneska vládne, no ne dneska, ale od roku 90 vládne České republice. To je ten kvalitativní rozdíl charakteru. To znamená, jsou tam samé jarmulky, jsou tam samé zástěry, tahle ta svinárnička, támhle ta svinárnička, tady Evgenij Nikulin, vezměte si pan Pelikán, Robert Pelikán, bývalý ministr spravedlnosti, že pamatujeme neblahé paměti, co on udělal? No porušil zákon v době, kdy bylo v běhu azylové řízení o Evgeniji Nikulinovi. Ministr spravedlnosti porušil zákon a vydal Evgenije Nikulina v azylovém ochranném režimu Američanům a oni si ho odvezli z ruzeňského letiště Learjetem, nebo to byl Gulfstream, soukromým tryskáčem do Spojených států na žádost šéfa tehdejšího amerického kongresu pana Ryana. A tím je to dané. Když ministr spravedlnosti poruší v přímém přenosu zákon,
člověka pod mezinárodní ochranou v azylovém konání vydá do Spojených států. Co si můžete o takové zemi s takovým právním systémem myslet? O takovém ministrovi? To je kus hadru. Právní stát? Jaký právní stát? Když ministr spravedlnosti poruší zákon a odepře azylové řízení, to znamená poruší zákon, vydá. Chápete? To je právě ten problém. Proto když se takhle chová vláda nebo členové vlády, tak všechno je to zaznamenáváno jako karma v ruských svodkách samozřejmě. A tím klesá důvěryhodnost a integrita v očích ruské diplomacie. Proto dnes Lavrov mluvil tím nadřazeným tónem a řekl, a není jiná možnost, než že ten pomník Koněva, ten půjde zpátky. Takhle, autoritativ. Protože chápete, už tam není ta důstojnost. To není to partnerské jednání, když vlastně by se vlastně odehrávalo na té důstojné diplomatické úrovni. Takhle by si nikdo nikdy nedovolil s někým jednat. Člověk, který zastupuje nějakou zemi, který má důvěryhodnost, má uváženost a tak dále. Samozřejmě Rusové jsou na tady to velice citliví, oni to dokážou velice dobře v diplomaci, tedy jako vycítit, kdo si zaslouží tu úctu a tak dále. Chápete? To, co je v Praze, si nezaslouží vůbec nic. Takhle oni se na to dívají, Rusové. Vůbec nic. A víte proč? Já vám ještě řeknu jednu věc. To je takové chucpe, mě úplně hamba fackovala, když jsem to četl před dvěma dny. To je něco tak neskutečného. No, samozřejmě, zase Míša, že jo, Michal Koudelka, šéf BIS, on poskytl rozhovor, myslím, Bakalovkám, teď já teď nevím, co ty nějakému tomu deníku, v polovině týdne, možná jste to četli. Je to ta kauza s tím Ricinem, možná si to Vítku zaregistroval. Michal Koudelka odhalil, že ta informace o tom, že do Prahy přicestoval diplomat a v kufříku měl jet Ricin v nějaké lahvičce. Takže ta informace pochází od anonymního zdroje. Ano. Já, když jsem to četl, mě musela hamba fackovat. Já jsem si potom říkal, je tohleto možný. Je tohleto, dámy a pánové, možný. Já jsem si říkal, co to je? Co to je za komedianty, za šašky? To snad není možný, to není pravda. Tomu nevěřím. Oni jedou nekonečnou kampaň proti alternativě, proti Aeronetu. Pořád, každý den nahoru dolů, pořád jako kafemlejnek. Je to nedůvěryhodné, protože je to anonymní. Nikdo se pod to nepodepisuje, pod ty články. Je to anonymní, nevěřte anonymním zdrojům. Proč to není podepsané? Proč to není nikdo napsané? Je to anonymní, nevěřte tomu. Teď se k tomu dělají pořady v České republice, že dezinformace, Česká televize, dezinformace, anonymní zdroje, anonymní zdroje, anonymní zdroje, anonymní zdroje, anonymní zdroje. A potom vystoupí šéf BIS, držitel Tenetovy ceny zlaté medaile CIA, Michal Koudelka, a řekne, že celá ta kauza okolo Ricinu, celý ten skandál, celé to chucpe vzniklo na základě informace od anonyma. Dámy a pánové, to je na pistoli, na devítku, vystřelit si hlavu, odejít a vykašlat se na to. Protože tohle to je úplně jak u blbejch. Chápete? Kdyby aspoň oni měli nějakou důstojnost. Ale ne, oni nemají. Oni nemají. Oni by mohli si vymyslet 10 000 důvodů, že
Ta informace je z utajovaného zdroje, od informátora, od, řekněme, spolupracovníka a tak dále, nemůžeme. Všechno by bylo prostě řečeno ano. Všechno by to bylo akceptovatelné, ale ne. Ale ne. Oni řeknou anonymní zdroj. A dámy a pánové, a víte proč? Víte z jakého důvodu? Šéf BIS řekl, že to je anonymní zdroj? Protože dámy a pánové, oni přestřelili a někdo chce znát jméno téhle dezinformace. Někdo to chce vyšetřovat. A oni by museli s pravdou ven a museli by někoho odhalit a proto řekli, že je to anonymní zdroj. Aby nemuseli odhalovat autora této dezinformace. To znamená, kvůli tomu řekli anonymní zdroj. My nevíme, kdo nám to poslal, ale my tomu věříme. Chápete? To prostě, já když jsem to četl, já jsem říkal, tohle to snad není normální. Ty lidi nemají žádnou osobní vlastní úctu. Oni vedou několik let kampaň proti alternativním médiím, proti serverům, které publikují pod nějakými pseudonymy a různě takzvaně anonymně, to znamená, jak je to prostě špatné, jak je to netransparentní a tak dále a tak dále. A přitom, když dojde k takovéhle věci, tak i oni se nestydí celou tuhletu aféru svalit na anonymní zdroj. To potom znamená, dámy a pánové, že celá tajná služba s celým koudelkou, všichni operativci de facto jsou úkolováni anonymem. To pan VK může zvednout telefon, anonymně jim zavolat, dát jim nějaký tip a oni potom se můžou odvolávat, ano, bylo to od anonyma. Úplně takhle to může udělat každý. Nebo vy, kdokoliv z vás může anonymně zavolat a dát BIS tip. Víte, já si myslím, že tam a tam přijede ten a ten a bude tam asi mít něco a něco. A oni přitom pro toho nemají vůbec žádný důkaz. Chápete? To znamená anonymní. Sami se nad tím zamyslete, já tohle to nebudu už dál vůbec ani komentovat, to je trapné, je to nedůstojné. A proto se nemůžete divit, že i Sergej Lavrov se staví prostě k české zahraniční politice tímhletím způsobem tak pohrdavě s opovržením a říká Petříčkovi, ne, ten pomník půjde zpátky. Jinak tyhle věci, které mají, půjdou ven. No, chápete, nikdo si nebude s nima prostě takzvaně prát prostě na ně ohledy, to jako je, to je úplně nenormální, bylo to účelové, samozřejmě oni věděli, že oni nemůžou, tak proto oni ten pomník převedli na Koláře, na jeho Prahu 6 a potom hned okamžitě, aby to mohlo být prostě převedený pod jeho jurisdikci a aby on ho mohl odstranit, aby takzvaně Česká republika z toho byla takzvaně vyvázaná. Chápete? Vyvázaná. Aby za to nemohla vláda. To ne my. To Kolář na Praze 6, to ne my. A oni si myslí, že ruská diplomacie jim to sežere. To je zase další chucpe. Opravdu, víte, to je ten problém. To je ten problém, když reprezentace je sestavená z takovýhle diletantů. Tak já určitě, nás tam čeká další posluchač, jo? To je hrozně dlouhý. Já vím, dáme prostor hned dalšímu volajícímu, takže pokud máme někoho, tak já jsem se tady prostě trochu zdržel tady u toho téma. Je to zásadní, klíčové, protože to bylo jedno téma, nestihlo se na to vlastně nějak reagovat, psát článek, takže tak. Tak jste ve vysílání, můžete položit otázku, dobrý večer. Dobrý večer, Jaroslav z Ostravy. Já bych se chtěl zeptat pana Veka, jestli si myslí, že třeba očkování proti tetanu je taky nebezpečné, i když se to dělá jenom za 10-15 let. To je všechno, děkuji. Děkujeme. No, já děkuju za dotaz.
znovu, těch vakcín z různých zdrojů a různých původů je strašně moc, to znamená, já vám nedokážu říct, jestli něco je bezpečného nebo není. To znamená, já nechci, aby někde prostě vypukala nějaká panika, že já jsem se nechal předevčírem očkovat, ježišmarja, teď já umřu, něco se stane, to prosím vás vůbec takhle neberte. Tady spíš jde o ta rizika, která jsou spojená s takovými těmi skrytými civilizačními chorobami. To není tak, jako dneska mě učkujou, zítra já přestanu chodit a pozítří umřu. To ne, to ne. To, jako, to takhle nefunguje. Ta hrozba je v civilizační rovině. To znamená, že máte třeba, já nevím, skupinu lidí, máte 1000 lidí a teď kolik z těch lidí, z těch 1000 lidí třeba za 10 let se u nich ukáže, že třeba u nich najednou propukne alergie. Ne za 10 let, třeba za 2 roky, za 3 roky. Alergie. Nikdy alergický na nic nebyl a najednou prostě za nějakou dobu se vyvine alergie. A bude to už za dlouhou dobu. Nebude to nikdo dávat do souvislosti s očkováním. Nikdo. To znamená, vy když půjdete na očkování, tak co je takovým typickým chováním přirozeností člověka, který je opatrný? No tak sleduje se, že jo. Sleduje se po očkování jeden den, druhý den, třetí den a řekne si, no třetí den jsem pořád dobrý, po týdnu pořád dobrý, no a po měsíci už jste, už ani si nevzpomenete, že jste byl očkovaný. Po měsíci zkrátka zapomíná. Ale potom za 2 roky najednou zjistíte, že nemůžete ven, když tam někdo suší seno. Nikdy jste tyhle problémy neměli, nikde nic a najednou nesnášíte prostě seno, prostě alergie na tady ten pil nebo to z toho, co z toho stoupá, ten zápach nebo spíš taková ta vůně, ale někoho to prostě dráždí a hned má alergie a hned má hned záchvat nebo na kočky. Jo, na zvířata, tohleto hned prostě nikdy člověk nebyl, najednou je, odkud se to bere a člověku nedojde, že to je z toho očkování, které měl před 2 roky. Takže to není hned, to je právě v tom je ta hrozba, že to není hned a nikdo vám teď nedokáže říct, jestli očkování proti tady tomu má nějaké vedlejší efekty zrovna konkrétně na vás. Jo, takže to takhle nelze prostě říkat a vždycky je dobré si vlastně zjistit, jestli to očkování proti já nevím, tetanu a tak dále, tak kdo je výrobce? Kdo je výrobce? To znamená, kdo to vyrábí. No a je jasné, že dneska asi je těžké, jako si, když si vezmete tu krabičku, nebo vám to někdy vám to doktor ani neukáže, vám řekne, já vám to píchnu, ale vy ani tu krabičku nevidíte. Jako, jak se to jmenuje, kdo to vyrobil, nevíte, vůbec netuší. Takže vždycky si tady ty informace vyžádejte a nebo dokonce se požádejte toho lékaře, aby vám tu krabičku dal. To je důležité. Někteří doktoři vám ji nedají. Jo, nedají. I když si zaplatíte to očkování, tak tu krabičku vám nedají. Jsem zrovna se díval na tu diskuzi na tom zdravotnickém serveru. O tom se ptala ženská doktora, že byla na očkování a že prostě zaplatila si za očkování a měla dceru a myslím, že říkala, že ji nějak na zarděnky nějak, jako, že byla očkovaná. A jakože chtěla prostě pro kontrolu jako krabičku od té vakcíny nebo takhle, jo. A doktor jí to odmítl vydat, že nemá dovolen. To jí jako vyděsilo. Proč má zakázáno. No a že jako je to smluvně s dodavatelem, jako že se prostě ty krabičky nebudou prostě dávat pacientům. No a já si vím proč. Na těch krabičkách jsou totiž vedlejší příznaky. Chápete? Napsané. Ze zákon. A výrobci vakcín nechtějí, abyste se v tom vrtali. To je asi jeden z těch důvodů. Takže víte, vždycky to tak je, všímejte si u těch, řekněme, vakcinačních programů, že někam přijdete, přijde paní sestřička a už má v ruce natáhnutou jehlu, podá panu doktorovi, nebo někdy to aplikuje i sestra přímo, ale vy nevidíte tu krabici,
Vy nevidíte tu krabici, nevidíte ani tu ampuli, to je prostě tam někde daný prostě. A ani vás nenapadne říci, dostanu tu krabičku, nebo nějaký letáček od té vakciny, to vám nikdy nedají. Jako můžete si to vyžádat a slušný lékař by vám měl dát tu krabici i s tím letákem, ale pravda je taková, že jak vidíte, nebo jak já teda vidím, aspoň já jsem viděl v té diskuzi, se paní ptala, tak zažila, že skutečně doktor jí nedal tu krabičku, aby a teď proč? Z jakého důvodu? Takže sami vidíte, že něco prostě v tom nehraje. Rozhodně tedy ne. To jako v dnešní době, já vám řeknu, v dnešní době nechat se očkovat, tak zajet si do Ruska, že? Zajet si do Ruska, nebo já nevím, zaletět si do Iránu, ale je to jako jednoznačně loterie. Loterie, když víte ty informace, když jste informovaný, když nejste informovaný a jste v takzvané blažené nevědomosti, tak jste v podstatě jakoby v pohodě. Nevíte nic, nic vás netrápí, v ničem nevíte, nevíte, co se děje. Blažená nevědomost. Ve chvíli, kdy začnete si zjišťovat informace, tak najednou z hrůzou zjistíte, že mnoho příznaků, které máte, takže asi vznikly v minulých letech z nějakého očkování, protože taky jako lidi říkají, že máme doma jako psa, máme doma kočičku, kamarád říkal tohleto, normálně já jsem začal být alergický na našeho kocoura a nikdy jsem nebyl, máme vody jak živa, najednou, a já mu říkám, hele, nebyl ty jsi někdy očkovaný v poslední době, on říkal, no, před rokem. No. A kde se to bere? Že jo? To je na zamyšlení, to já nechávám na vás. Zkrátka, musíte pozorovat všechno to, co se s váma děje, okolo, co se děje. Chápete, znovu já říkám, ty vakcíny, které se vyráběly před rokem 89, byly s cílem tehdejšího socialistického režimu posílit člověka k budování socialistické vlasti, že to řeknu takhle pateticky, tak ano, tehdy ano. Tehdy ty vakcíny byly opravdu bezpečné. Jejich cílem bylo posílit imunitu, respektive v rámci takzvané imunoterapie zajistit každému člověku, aby jeho tělo si vyrobilo pomocí vakcíny protilátky proti těm zmíněným nemocem, ať už je to tetanus nebo něco jiného, aby to bylo zajištěno. Ale po roce 90 to už prostě neplatí o těch vakcínách. Ne nezbytně, jo, zdůrazňuji. Ale to bychom s tím zabili spoustu času, takže takhle bych to asi vysvětlil. Dáme prostor dalšímu volající, pokud máme. Tak prosím, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač Jan ze Severních Čech, já vás všechny zdravím a půjdu rychle k otázce. Já jsem to video s paní doktorkou Judy Mikovic viděl, poslalo mi ho i řada mých přátel. Já se domnívám, že to nebude jenom izolovaný jev a že jsem přesvědčený, že i v Americe se bude hodně rozšiřovat, nebo respektive, že to je jako hodně velká rána farmaceutickému koncernu. Mimochodem, ta paní doktorka je tady velmi odvážná, ale otázka na pana VK. Vy jste mluvil o tom, že od 50. let, kdy začalo to očkování v Americe, vzrostl počet těch civilizačních chorob, já nebudu vyjmenovávat, a že by to mohlo vyvolat miliony žalob proti farmaceutickým nosatým koncernům. No já si myslím, že ano, ale teď jenom otázka, zdali by našel někdo v sobě sílu, nějaká právní kancelář nebo kanceláře, se do takového boje pustit a možná, že by to bylo docela zajímavý a možná mi to mohlo věštit i nějaké změny. Ostatně a poslední věta, zaregistroval jsem někdy, že i prezident Trump má na Fauciho velmi spadeno, takže možná, že by se to dalo dobře spojit. Děkuji, přeji hezký večer a budu poslouchat. Děkujeme. Taky zdravíme do Severních Čech. No samozřejmě, ale prosím vás, to je teoretická rovina. Farmaluby ve Spojených státech je mnohem mocnější než vojensko-průmyslový komplex. Zatímco vojensko-průmyslový komplex nedokázal si ochránit své zájmy v 90. letech, aby nedošlo ke snížení zbrojních rozpočtů po pádu Sovětského svazu a takzvaného východního bloku, tak takovou porážku farmaceutický průmysl v Americe nikdy nezažil. Tam lidé umírali a
když byl vlastně schválen ještě Barackem Obamou ten zákon o veřejném pojištění zdravotním, tak v podstatě nefungoval. A když přišel Trump, tak ho ještě navíc jako chtěl zrušit. Ono to neprošlo. Pak to bylo jakoby nějakým způsobem, jakoby, že to bude nějakým způsobem nahrazeno něčím a tak dále. Do dneška to není vyřešený. Výsledkem je jenom jedna věc. Lidi stále platí nehorázné a horentní sumy za naprosto praobyčejné zdravotní ošetření ve Spojených státech. To znamená, na zisky farma, průmyslu nikdo ve Spojených státech nikdy nesáhl, nikdo se nedovolil. Nedovedu si představit, že by to někde prošlo. Oni mají pod palcem celý kongres, horní dolní sněmovnu, soudy, všechno. Žaloba skupinová, to by byla tak obrovská class action, skupinová žaloba, že to si nikdo nedovede představit. To by vzniklo pouze v případě, že by to tak bylo naplánováno opět buď domem Sion, anebo domem Jahve. V rámci války mezi Ž a Ž. To pozor, to ano. To potom ano. Pokud by to bylo takzvaně odsouhlaseno jako bojový nástroj proti druhému domu. To potom ano. To si dovedu představit, ale nikdy nedojde k tomu, že by gojové se vzbouřili proti sionistickému kaganátu, který kontroluje celý farma průmysl. To je naprosto vyloučené. To je úplně stejný nesmysl, kdyby jste chtěli prostě říct, že já nevím, že mravenec prostě se postaví proti tygrovi a umlátí ho argumenty. Chápete? To je stejný přístup, to je porovnání, řekněme, gojských žalobců vůči Big Pharma. Úplně stejné. Bez šance. Naprosto. To by muselo být nastavené tak, že by to bylo součástí nějakého úderu proti domu Sion, který kontroluje kromě bankovního i celý pharma průmysl. Celosvětový. Mluvíme o celosvětovém průmyslu. Takže jedině v takovém případě. Tak máme dalšího volajícího. Děkujem. Dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, tady posluchač Ivan, já zdravím všechny ve studiu. Chtěl jsem se zeptat, možná mi to uniklo v dnešním vysílání, jaký je možný obsah vakcíny a užití nanotechnologie v koktejlu vakcinovém od Billa Gatese. A ještě bych se chtěl zeptat, jestli tady to období vakcinace koleruje s biblickým řečením oddělení zrna od plev. Děkuji. Budu No, já děkuju za dotaz. No, oddělení zrna od plev, to je proces, který já se obávám, je trochu nepochopen. A nepochopen z toho důvodu, že je převzatý samozřejmě z takzvaných hebrejských spisů. Tam je zrno odplev, to je právě, když onen, jak se jmenoval, Izák, ano, Izák, když šel vlastně k hoře nářku, tak šel po té cestě a ta cesta byla vlastně kamená, tam byly kameny a on vlastně stále jako stoupal nahoru, bylo takové mírné tohleto a po té cestě vlastně nemohli jezdit jako povozy, protože tam byly kameny a když přišel vlastně na takové jako rozcestí, tak tam byl prostě rozlámaný vůz a rozsypané obilí mezi to kamení a tohleto všechno a jak tam vlastně šel, tak kolem rostla tráva a všechno to pejří okolo. A rozsypalo se to úplně kolem. A ona to kouká a jako říká tomu, který tam vlastně stojí, to byl kupec, a ptá se ho, jakým způsobem vlastně k tomu přišel a on povídá, jako pohledni kameny na této cestě. A on se ho ptá, ty jsi ale věděl,
že ta cesta je plná kamenů a vydal se stejně na tu cestu. A on mu na to odpovídá, ano, protože na téhle cestě bude zrno odstraněno od plev. A ta cesta, to je důležité, protože kdokoliv v podstatě toto obrazné rčení by na té vlastně cestě vlastně přišel k tomu místu a viděl by tam ten rozlámaný vůz, tak de facto jenom většina lidí bude vlastně upoutána vlastně tím obrazem, tím výjevem, to znamená rozlámaným vozem, v jehož důsledku se rozsypalo zrní, to znamená ten důsledek toho. Ale nikdo nebude řešit ty kameny po té cestě. To je právě ten smysl. Tohle to se vůbec mimochodem do Bible ani nedostal. Během překladu. To je úplně posunutí toho významu o zrnu a o plevech. Nebo pleveli, nebo jak bych to měl nazvat. No, jako úmyslně samozřejmě se to nedostal. Protože to posunuje význam. Oddělení zrna od plev znamená oddělení lidí, kteří nechápou a nerozeznávají příčinu od důsledku. To je právě ten rozlámaný vůz na té kamenité cestě. Většina lidí vidí ten důsledek, to znamená rozlámaný vůz a vysypané zrní mezi plevel, to znamená mezi kamení a tady to. Nikdo tak nevidí ty příčiny, ty důsledky. Takže jenom takhle, já vím, že to je zase s velkým přesahem, ale jako to jsou zajímavé dotazy samozřejmě, zajímavé dotazy, ale třeba jako vysvětlit vždycky podrobně, takže doufám, že pán bude spokojen. Tak jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíte mě? Jsem ve vysílání. Jste ve vysílání a slyšíme ano, vás, tak hovořte. Já vás zdravím, chci poděkovat panu VK, že existuje. Já jsem už starší žena, jsem v důchodu, podnikala jsem, o politiku jsem se nikdy nezajímala a vlastně, když jsem pana VK poslouchala poprvé, tak jsem si říkala, jako, co nám to tady vypráví, když to prostě začalo v tom březnu a v tom dubnu. Ale prostě, protože mám taky nějaké duchovno a nějaké vnímání a emoční systém, tak jsem prostě začala v tom internetu šťourat a teďka se prostě toho vůbec nemůžu vzdát, ale abych vás nezdržovala, jenom k tomu tématu prostě toho očkování. Posluchači, kteří to poslouchají, ať si kliknou na Facebooku Roberta Kennedyho a ten tam právě mluví o Bill Gatesovi a o těch vakcínách. Zapnou si překladač a budou tomu velice dobře rozumět. To, co říkal pan VK, prostě, že vlastně ty onemocnění se nesnižují, ale zvyšují, to je pravda. Důležité je také říct, že otec Billa Gatese měl organizaci nebo nějakou firmu na snižování a redukce lidské populace. Prostě. A on jde v jeho šlépějích. Prostě zase takhle hluboce do toho nevidíme ani já, ani pan VK, nebo prostě nikdo. Takže jako je to o tom, já bych chtěla jenom, já jsem toho tak strašně plná teďka ty poslední 2-3 měsíce, že jsem využila hnedka této, mě nikdo neposlouchá, mě ty mladé ženy vůbec neposlouchají. Teď jsem byla u kadeřnice a mluvila jsem o tom a tam byla jedna maminka a prostě byla úplně proto. Já bych chtěla prostě, jako, že my ženy rodíme děti a vodíme je k lékařům. Ženy, nenechávejte své děti očkovat. Je to nebezpečné, je to velmi nebezpečné a děti spíše onemocní, než že umřou. A proti tady tomuto koronaviru, prostě s tím čipováním a s tou nanotechnikou, tomu také věřím prostě. A to je všechno, co jsem k tomu chtěla říct. A moc vám děkuju a jsem ráda, že jsem se mohla připojit tady tím svým názorem děkuju. K vám. Naschledanou. No, děkujeme. No. Já taky děkuju, VK. Já bych to možná posunul do jiného rozměru. Třeba v minulosti jsme tady měli žlutý
kašel, záškrt, neštovice, morové rány, prostě všechny takové choroby, které se právě tím očkováním podařilo pro očkovaností obyvatelstva podařilo vymítit. To znamená, nyní očkování jako očkování, právě to očkování bezpečné, které bylo kdysi dříve a které je nyní, to znamená, je potřeba sledovat toho výrobce, takže nebuďme proti očkování, protože díky očkování se podařilo vymítit skutečně mnoho chorob, na které umírali miliony lidí. Já s tím naprosto souhlasím. Problém je v tom, že dnes, po roce 89, nemůžete srovnávat vakcíny, které byly vyráběny před rokem 89, s dnešními nadnárodními globalistickými vakcínami, které sledují úplně jiný účel. Úplně jiný. Znovu. Jistě víte, že zdravotnictví v Československu a v takzvaných zemích východního bloku bylo zdarma. To znamená, stát hradil veškeré léčebné náklady. Co to znamenalo? Kontrolní otázka pro hloupé. A já vím, že nejenom hloupé, ale i pro chytré, ale pro všechny. Co to znamenalo? To znamenalo, že stát neměl důvod vyrábět nemocné, dámy a pánové. To je snad logické, ne? A jak to funguje v kapitalistické tržní společnosti, kde fungují zdravotní pojišťovny, kde funguje zdravotní pojištění a kde fungují soukromé nadnárodní big pharma korporace, které vydělávají zisk na co největším počtu nemocných a co největším počtu civilizačních chorob. Co je takovým nejhorším nočním těsem pro majitele těchto firem? Zdravá populace. Takže ve chvíli, kdy máte soukromé zdravotnictví, které je napojeno na soukromé zdravotní pojišťovny a i na státní zdravotní pojišťovny a ty jsou, všechno zdravotnictví je takzvaně zásobováno léky i vakcínami ze soukromých farmaceutických společností, tak všechny tyto subjekty, jako jsou nemocnice, jako jsou kliniky, jako jsou vakcinační centra, jako jsou léčebná centra, jako jsou lékaři, ti všichni usilují o to, aby pacientů bylo co nejvíce kvůli generování zisku a profitu. A stejnou úlohu mají tedy i vakcíny vyrobit potají, potichu nemocné lidi, vyrobit v nich civilizační choroby. Ale ne tak, aby to lidé poznali, ne tak, aby zítra umřeli, ale aby takzvaně po nějaké době začali mít problémy. To, že nějaké dítě 6 hodin po očkování skolabuje, no to jsou ta promile těch případů, kdy to takzvaně neklapne pro farmaceutický průmysl. Tam to prostě takzvaně neklapne, že by to mělo zpožděný efekt, je to hned vidět, to znamená hned je křik, hned je řev, ale těch případů je málo. Ve většině případů se to podaří skrýt, to znamená ta vakcína vytvoří ve široké části populace nějakou civilizační chorobu. Jsou to takové ty choroby, které generují největší peníze, to znamená indukce diabetu, indukce alergií, indukce zánětu, indukce bolestí, indukce, řekněme, náchylnosti chřipka, aby se často opakovaly. To znamená, aby vás nezabili, ale aby neustále každoročně vás nutili chodit nakupovat. Paraliny, acylpiríny, aspiríny, panadoly, ibalginy, všechny tyhle ty vakcíny a tak dále, abyste byli průběžně, permanentně a trvale nemocní. Před rokem 89 nikdo nic takového nechtěl. Stát potřeboval, abyste byli všichni zdraví a aby nemocných bylo co nejméně, protože veškeré léky vyráběl stát a stát potřeboval zdravého člověka kvůli výrobě, kvůli průmyslu a kvůli obraně vlasti. Z tohoto důvodu teď už doufám chápete, jaký je rozdíl mezi socialistickou vakcínou a tou kapitalistickou. Dokonce i v tomhletom pohledu se ty vakcíny liší a je mezi nimi studená válka. To znamená, ta socialistická vakcína měla občana
socialistického národa, připravit na obranu vlasti a posílit ho v jeho pracovním nasazení k budování socialistické vlasti. A protože zdravotnictví bylo státní a bylo zdarma, nebyl důvod vyrábět armády nemocných, kteří by stáli fronty před soukromými lékárnami a nakupovali soukromá léčiva pro zisk velkých farmaceutických korporací. Tím je to vysvětlené, tím je to dané. Proto takhle bych to chtěl vysvětlit. Víte, že všichni my, kteří jsme starší, jsme byli očkováni a žijeme, jsme zdraví, nemáme žádné problémy. A když se podíváme na děti a na vnoučata, které mají tyhle problémy, tamhle problémy, tady alergie, tamhle Asperger, tady autista, tady ADHD, to znamená ta hyperaktivita a tak dále. To nikdy nebylo. To nikdy nebylo před rokem 89. Nikdy. Teď jsou toho plné ordinace. Teď jsou toho plné školy. Chápete? Takže ano, v dnešní době bych se očkovat nenechal. To je pravda. V dnešní době už ne. A já se jenom děsím, jak to bude v dalších letech, protože na některé choroby, které opravdu jako byly děsivé, ale třeba zejména ty dětské, jako byly obrny, jako já nevím, byly skutečné pravé neštovice a další děsivá onemocnění, která zaplavovala ještě v 17. 18. století, likvidovala, zabíjela děti do 10 let. To bylo šílené a to se podařilo vymítit díky tomu správnému očkování. Je zcela jednoznačné. Jak to ale dopadne v téhle chvíli, kdy lidé se budou rozhodovat před tím, jestli nechám dítě očkovat, aby nedostalo, já nevím, pravé neštovice, ale bude to za cenu, že bude mít alergii a bude do konce života kupovat léky proti alergii. A nebo to udělám tak, že to dítě nenechám očkovat a budu se modlit, aby nechytlo obrnu, aby nechytlo pravé neštovice, aby nechytlo nějaké jiné viry, které to dítě by mohly zabít. No, tak jako to je potom takzvaná Sofiina volba, jedna horší než ta druhá. To je těžké, samozřejmě. Tak. A to já nerozseknu, to si musí každý prostě sám prostě uvážit, sám rozmyslet. Tak, pozveme do vysílání posledního posluchače v této hodině. Tak jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Anna. Já bych se chtěla zeptat, jestli lze vzdorovat zotročení celého lidstva pouze z lidské úrovně, z té první priority, když elity spolupracují s temnými silami, jestli by nebylo spíše zapotřebí spolupráce s těmi nějakými světlými vyššími bytostmi. Když pan Vejka popisoval, jak oni do té zdinářku vpadají ty špatná přání a vlastně tím jako ničí to lidstvo. Tak to všechno a děkuji za odpověď. Děkujeme. Já děkuji za dobrý dotaz. No, co se týče okultních procesů řízení, pozor. Těch šest priorit řízení globalizace je vlastně od toho prvního do toho šestého stupně. Všechna ta řízení, která tam jsou vyjmenována, to jsou konceptuální řízení. To znamená konceptuální, takzvaně plánovaná řízení na základě nějakého plánu. Okultní řízení ale není konceptuálním řízením. Okultní řízení je řízení když to řeknu tím českým slovem, nadpřirozené, ale s tím významem slova, doslova pochopené. Okultní řízení je nadpřirozené, protože není přirozené pro nás. Pro člověka není přirozené. Pro člověka není přirozené vypínat filtry, umožňovat komunikaci s některými fantomickými entitami, které jsou v jiných paralelních iteracích vůči našemu časoprostoru a obývají společný prostor, to není přirozené, to je nadpřirozené.
A komunikace s těmito entitami probíhá napříč, nebo řekněme, ne ani napříč, jako spíš mimo tento časoprostor, mimo naši trojrozměrnou iteraci. Proto nelze mluvit o tom jako konceptuálním řízení. Okultní řízení je skutečně řízením doslova do důsledku nadpřirozeným. To jsou věci, které jsou opravdu za hranou oné pochopitelnosti. O to více a proto jsou nejmocnější. Okultní řízení je takzvané nejvyšší řízení na planetě. Ale pozor, není konceptuální. To znamená, nelze důsledky tohoto řízení naplánovat dopředu nějakým způsobem podle nějakého plánu. Nelze totiž, řekněme, tu komunikaci nějak organizovat, nějak řídit. Je možné tedy komunikovat, ale není možné vyvozovat důsledky při řízení na oné sféře takzvaného okultního řízení. To je mimochodem jedna z důležitých věcí, kterou neovládají globalčiky. Oni s tím mají velký problém. Oni mají rádi konceptuální řízení. Proto oni ovládají od jedničky k šestce, až tedy ta šestka, ta je vlastně doménou Ruska. Ruska. Jo, to je jasné. Ale od jedničky do pětky oni ovládají komplet, oni se v tom vyžívají. To je jejich, ale oni mají problém s okultními procesy řízení. Oni totiž přistupují k těmto okultním procesům na té, řekněme, okultní, řekněme, systémové a energetické bázi v rámci ritu, to znamená v rámci zednářských loží a ilumináty, a na straně druhé skrze ty krevní rity, skrze krev. A oni mají problém s tím, že když se dostanou v podstatě na určitý level, tak si uvědomují, že mají problém kontrolovat některé procesy na těchto úrovních. To znamená, takzvaně ta bomba jim vybuchne v ruce. Nepodaří se jim provést nějakou operaci v procesech globálního řízení, takzvaně jim to vylítne do ksichtu, vybuchne jim to. Nedokážou ten proces prostě ukočírovat. Je to kvůli tomu, že nedá se v podstatě pojmout okultní řízení jako řízení konceptuální. To znamená, nedá se dát jednička, dvojka, trojka, čtyřka postupně za sebou naplánovat. Probíhá to na úrovni de facto, řekněme, komunikace, která probíhá mimo tento prostor, na bázi takzvaného unitárního prostoru. A oni stále ten proces zkoumají. Zkoumají ho stovky let. Stovky a stovky let. Stále nemají nad tím kontrolu, nedokážou úplně pochopit, jaký je systém fungování. To vidíte například v některých těch jejich rozhodnutích, když třeba, já nevím, oni se mezi sebou přetahují o budoucnost Jeruzaléma. To je přitom typický příklad onoho okultního řízení. Někdo by řekl, proč pro Boha někdo se stará o nějaký Jeruzalém. A to je přesně ono. Protože ten Jeruzalém je klíčem v okultních procesech řízení k nějakému kroku, který je předurčen, že se odehraje. A oni, aby se k němu dostali podle svého vlastního plánu, tak musí udělat kroky v rámci toho, co oni označují za konceptuální přístup k nekonceptuálnímu okultnímu řízení. To je něco podobného, jako kdybyste byli někde v nějakém vzduchoprázdnu a v tom vzduchoprázdnu a někde v nějakém prostoru, který není ohraničený ničím, naprosto ničím, je tam tmá, černo, tak byste chtěli vytyčit nějaký úsek a nemohli byste se od ničeho odrazit. To znamená, to je stejně problematický přístup, který vlastně oni musí řešit. A proto bych jenom na to reagoval tím způsobem, že nedá se nějakým způsobem požádat o pomoc někoho, aby pomohl vyřešit ony klasické konceptuální procesy řízení současné globalizace na této planetě, protože je to vůbec ani nezajímá mimochodem. Tato planeta je pod správou správců Progos vyvolaného národa. Oni se o to vůbec nestarají, jim je to úplně jedno. To je úplně stejné, znovu to přirovnám, ono je to tvrdé, ale je to stejné, jako kdyby někdo z těch mravenců na tom mraveništi očekával, že
toho člověka, nebo toho lesníka, nebo toho hajného, který jde kolem, že strašně záleží na tom, jaké životní podmínky má zrovna to mraveniště, jestli náhodou nefouká ze severu nebo ze západu. Že je to hlavním úkolem jeho starosti. To je stejné, to je úplně stejné, jako kdybychom si představovali, že tyto entity na těchto vyšších úrovních, že by zajímalo, co nás takzvaně trápí. Je to naprosto absolutně nezajímá. Já zdůrazňuji, pusťte si ten film Above Majestic s panem Goodem, s panem Wilcockem a tam se dozvíte, na jakých úrovních tyto entity se pohybují, čím se živí některé z nich. Systém kuřete a systém slepice. A potom pochopíte, jaký pohled oni mají na lidskou rasu, tyto entity. To je potom úplně posunuté do jiné linie, která vás vyděsí. Proto nedělejte si žádné iluze, to nikdo nám v ničem naprosto nepomůže. A už vůbec neočekávajte pomoc z takzvaných okultních procesů řízení. Naprosto předtím, jako říkám, naprosto neočekávajte. Takže takhle by to asi bylo všechno. Máme 22.06. Já se rozloučím s tebou, Zvítku, i s tebou, Petře, s vámi, se všemi posluchači, čtenáři. Omlouváme se, že jsme dneska začali o 45 minut později. Technické problémy, doufejme, že příští týden už to bude, pokud možno přesně na čas nebo krátce po 19. hodině. Opět v pátek přineseme další a nová témata. Opět probereme aktuální informace z domova i ze světa. Do té doby se tady budu těšit, no a pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Taky se loučím se všemi, ahoj BK, díky za vysílání, Petře, tobě také, milí posluchači, čtenáře Aeronetu, a příští pátek jsme tu opět znova a my jako Svobodný vysílač jsme tu samozřejmě stále s vámi. Hezký večer a díky. Tak pánové, já vám oběma děkuji, bylo to báječně, bylo to skvělé, vám, co jste volali, také děkuji, vy, co jste se nedovolali, tak buďte trpěliví, snad příště se vám to podaří. Všichni, kdo jste nás poslouchali, doufám, že jste měli pěkný poslech a dobrý večer, a to je vše, co jsem vám chtěl teď říct, než předám do dalšího studia, protože právě teď se s vámi loučí Petr Václav, mějte krásný dobrý poslech. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.